Čago, Honza Homolka. Vítejte u dnešní epizody podcastu Fairplay Thinker. Mými hosty jsou Honza Pazdyhora a Martin Stehlík, kluci z Choctopusu. Ať už se bavíme o Choctopus oblečení, Choctopus gymu, anebo Choctopus Grappling Challenge, to všechno jsme probrali. Jestli mě sledujete na Instagramu a na Facebooku, kdyby ne, tak jsem na Instagramu jako Homolák, tak jsem teďko pustil ven, že jsem pořídil nový studio, novou dodávku a pouštím se do nějakého ladění, předělávání, aby to mohlo sloužit. Myslím si, že je to stylovka jako kráva, takže pokud máte aspoň trošku blízko k něčemu, co voní benzínem, tak doporučuji na to mrknout a sledovat tuhletu věc. A nezapomeňte mrknout na goldnutrition.cz, partnera tohoto podcastu. Když si vyberete, objednáte doplňky stravy, vitamíny a tak dál se slovovým kódem HOMOLÁK10, máte 10% dolů a podpoříte tenhle podcast. Sledujte také MMA Shorties, mediálního partnera tohoto podcastu. A v neposlední řadě připomenu možnost podporovat podcast dlouhodobě díky Hero Hero. Pod podcastem, pod videem bude link, tam se na to můžete podívat. Je to pár euro měsíčně, pokud vám to dává smysl, já za to budu rád. A jdeme na to. Čau. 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 Čau, Honzo. Nazdar, Piráti. Čau. Jak se máte, ty hodí? Pokud jsi nějaký to? Jsi někdo upad? No, to je, tak? Já padám docela furt, no víš, tak jako nemůžeš trénovat, tak se musíš nějak udržovat. Minule jsem ho fotil, že jo, když jsme dělali novou kolekci, tak měl zem na monokla hroznýho. A to byla nejkomentovanější fotka tam. No to říct, že to byly hejty všechno. Přesně, strašný prostě. Jako typu toho pána museli zmlátit, aby tu kolekci chtěl nafotit a takhle, ale tak jako. Ale psalo se o tom, takže vlastně dobrý, ne? Tak jak se říká, že každá reklama dobrá. Asi to ty lidi vidějí, minimálně se zapamatujou, no, ale je to těžký, no. Jsem s nějakýma profíkama teďka trošku, jsem jim pomáhal a a bolí to, no. Bolí to hlavně, když jako netrénuješ to jako aktivně, jako, že, nebo takhle trénuješ, ale nemáš, já postoj už nedělám strašně dlouho. A takže ten timing je pryč a úplně jako víš, jak dělat přední, zadní, ale nikdy nemůžeš trefit, protože několik let jsem prostě neboxoval, jako, ani nespároval. Takže, nebo nespároval, občas, ale tak málo, že ten timing je úplně pryč. Byli kluci jako vrcholový úrovně skoro, nebo ne skoro, určitě vrcholový úrovně. To je pak vždycky super nápad tohle, no. Ale tak naštěstí to bylo jako v MMA pravidlech, jo. Takže, no, jasně, takže, jasně. Tak chápu, takže jsem dostal ťavky a hned to šlo dolů, protože to bolelo, ale nebylo to tak strašný, bylo to hrozný, ale mohlo to být horší. A říkám, ten timing je to největší, co ztrácíš. A padá hrozně rychle, no, to je zlo. Naštěstí v tom jitsu to není tak hrozný. Tam je víc času, tam je víc času, no. Můžeš držet a to. Proto se říká, že je to na důchod, nebo já jsem si to vždycky dělal srandu, ale ono to vůbec není pravda teda. Ale to hrozně bolí. Jako bolí to, ale já mám pocit, že pro mě to jako je fakt lepší volba. Když jsem si takhle dal teďka trénink v MMA, tak jsem zjistil, že už to nechci dělat. Jakože baví mě ten sport, rád pomůžu jako coach, ale vůbec mě ta štípaná, vůbec mi to nechutná, radši se válím a tam už s těma jako méně zkušenýma už si odpočineš u toho, nebo můžeš jako si hrát s kým, jo, ale v tom MMA prostě furt tam lítej bomby, viď, jako furt to bolí. Jo. Rozhodně. Já jsem přemýšlel vlastně odkud a jak my se jako známe. Myslím, že s Honzou se znám jako přes Martiňáka, přes Krav Magu nějakým způsobem. Já myslím, že jo, že to bylo nějak, že jsem tě kdysi prostě jako vyfotil. Yes, měl jsem o tobě nějaký obrázky. Měl jsi nějaký zápas. Souboj titánů v Plzni. Přesně, ano, jak si dával takový ten X-kick prostě, kde jsi měl hrozně nahoře a že jsem ti to posílal. A ty jsi mi potom říkal, hele, tak někdy prostě přejít na soukromku, ne, když jsi mi dělal takový hezký fotky. A o tom, že vlastně jakoby na to, no. A já vlastně, to bylo tak, že když jsme vlastně s Tomášem Martinovským, že jo, dělali jakoby kurz, tak on vždycky o to jako hrozně hezky mluvil, jo, jako jsi tam pracuješ s těma lidma, takže já jsem vždycky říkal, hele, to musím zkusit. No a od té doby nějak, no, a to už je docela dlouho, to je sakra dlouho, no. Titání, tyhle fotky, 2010, 2011, něco takový. 10 jsme dělali kurz, no. Ne, ty 9 vlastně. To bude něco takovýhle, no. No, Marta se podle mě potom viděl až na nějaký Choctopus akci, nebo tak. Ale já myslím, že ne, já myslím, že jsme se viděli úplně na jednom a možná jediným semináři Attila Vegy a Ivana Buchingera, tak tam jsme, protože já jsem tam přišel, že jo, s Kubou Típkou a teď já mám, že jo, 1,77 m, Kuba 2 metry a kluci, jak už jsou zvyklí si šefovat ty tréninky podle váhovek, nebo byl to zápasnický jako seminář, ale podle váhovek, tak nás tam rozházeli, dali nás spolu.
Takže to já si pamatuju tam od soutěže, jsme tam byli spolu jako ve dvojici a tam jsme nějak blbli. Ale pak jsme se jako nějak asi úplně nekontaktovali a pak až na nějakých čeptokusáckých akcích, no. Už jsme se potkali, že jo, na Republice u vás na Kladně, když tam Honza koučoval vlastně dva kluky od tam měl nějaký nás. Koně, no. No. Více mistry. Šikovný kluci, jo, dobrý to bylo. A to chtěli zápasit, že jo, to je to nejhlavnější na tom. No, jakoby ten kickbox vlastně, že jo, to je něco, co jsem jako hodně chtěl rozjet. A ta korona teď jako do toho teda hodila dost vidle, že jo. Takže tak nějak tam, do všeho, no. No, jak mu na tom jako bylo pár lidí, kteří jako fakt chtěli. Hmm. Ale věřím, že se k tomu zase nějak vrátíme, no. Že prostě, když vezmu jakoby tu sebeobranu a ten sport, tak je to jako perfektní doplněk, jo. Hmm. Že v té sebeobraně tam jakoby, já si vždycky dělám pedel, jako že by se mi líbilo, kdyby ty mý lidi prostě někdo jednou za měsíc jako přepadli, jo. Někdo cvičně prostě. No, protože, jo, ty tam nemáš vlastně, ve chvíli, kdy víš, že zápasíš za 14 dní prostě, tak je jasný, že prostě, když nepodáš ten výkon, takže prostě bude bití a ta motivace je úplně jiná, než když děláš sebeobranu, a lidi dělají sebeobranu jako z různých důvodů, ale vidí to tak jako, že vlastně nepředpokládají, že se jim něco stane, jo. A kdyby tam měli jakoby furt vzadu v hlavě, že prostě nějaký blázen prostě jednou za měsíc fakt jakoby někde je napadne, tak si myslím, že by to bylo lepší. A to se mi strašně líbí jako obecně na bojových sportech, jako v koučování, je to, že ty máš jako takovou tu instantní zpětnou vazbu prostě, jo. Ty vidíš, co funguje, co nefunguje prostě, jak ten člověk funguje prostě pod 100% tlakem a tohle je něco, co je super, jako. Takže ačkoliv jakoby sebeobranu jako krav magu učím hrozně rád a je to jako strašně smysluplný podle mě, tak ten sport nebo jakoby koučování lidí, kteří jako chtějí sportovat, je zase úplně jiný rozměr a jako strašně se mi to líbí, no. Jo, tam asi jako nějak, nechci říct silnější ten motiv, ale jsou ochotný tomu obětovat jako asi víc než běžný člověk, co chodí na sebeobranu. Ono strašně záleží, jakoby, to je jakoby na strašně dlouhou diskuzi, jo, jakoby, co za lidi vlastně, jakoby, máme čas, co za lidi jakoby chodí, že jo, jako no. Trénovat sebeobranu, jo. Ale obecně prostě je to jako strašně široký spektrum lidí, od lidí, kteří řekněme, jakoby jsou dobrý už třeba v nějakém sportu nebo třeba i v nějakém bojovém sportu a chtějí tam jako velice specificky jako něco doplnit. A s takovými lidmi je strašně jednoduchý prostě pracovat, jo? Protože čím víc toho člověk dělá, tím jednodušší je potom prostě nabalovat i další věci. Až po řekněme nějaký, já nevím, jo, lidi, kteří 15 let nic nedělali, maminky po mateřský, jo, kteří prostě chtějí zhubnout, po lidi, kteří trpí nějakou posttraumatickou stresovou poruchou, jo? To znamená ženský, který mlátil manžel, někdo je znásilnil. V podstatě v každé té skupině, kterou jsem kdy otevíral, byl třeba aspoň jeden člověk, který by tam byl jakoby z takovýhleho nějakého důvodu. Jo? A teďkon oni si tam všichni sejdou, ty tam máš třeba 25 lidí v té nové skupině a teďkon tam máš jakoby tyhle ty lidi, že jo? Který jsou úplně jako jiný. Jo? Máš tam tady tu mámu a máš tam prostě toho týpka, který ho prostě někdo mu rozbil huba, on se teď bojí jako vylíz na ulici. A pak tam máš někoho, kdo prostě je dobrý, trénuje prostě, je na tom fyzicky skvěle. A jakoby to si myslím, že je jeden jako z těžkých aspektů toho, když vedeš kurzy třeba sebeobrany pro začátečníky, že ty musíš vyvážit ten kurz tak, aby všichni si z toho něco odnesli a všichni byli nějak spokojení. A mě třeba osobně trvalo relativně dlouho, než jsem jako přišel na to, jak to nějak dělat a zkoušel jsem všechno možné. A jakoby jestli jedna rada je dobrá, tak jakoby nesmíš to nikdy přizpůsobit těm nejslabším, protože to pro tu skupinu není dobrý a nemůžeš to samozřejmě přizpůsobit ani těm jakoby nejsilnějším, ale spíš někde 3/4 nahoře. Mm-hmm. Jo? A pak si myslím, že to jako může docela dobře fungovat. No a ta práce, že jo, s těma lidma, někdy je to tak, já třeba to dělám tak, že na ten prvním tréninku si jako povídáme třeba půlku a potom nějakým způsobem teprve jako s nima pracuju, protože chci vědět, co tam je za lidi, chci jim říct, jakoby, jaký jsou moje představy o tom, co budeme dělat, ale jaký jsou i moje představy jako požadavky na ně, jo, protože Choke to plus gym není jako místo, že tam jako přijde kdokoliv, bude se chovat jakkoliv, a bude jako vítaný a my řekneme jako OK, hele, dělej si, co chceš, jo, prostě takhle to jako není. Jo, takže to znamená, že já těm lidem říkám jako jasně, co chci a co nechci, aby prostě jakoby dělali, jo. A některý ty lidi ti to řeknou už na první hodině, jo, že tam prostě v tom kroužku ti řekne, hele, já jsem prostě mě tamhle někdo mlátil 10 let a já se snažím nějak jakoby z terapii třeba jako dát dohromady. No a pak máš spoustu lidí, kteří ti to jako neřeknou nikdy. Teď samozřejmě, když to už děláš díl, tak to poznáš. První, druhá hodina, ty to poznáš, že ten člověk prostě
jakoby něco takového má. A musíš strašně opatrně potom jakoby s nima pracovat. A to je aspekt jakoby tréninku sebeobrany z hlediska toho kouče, který je podle mě jako náročný, jo? Že vlastně ty, když chceš být jako dobrý trenér, není to určitě jenom sebeobraně, ale je tam jako velká složka nějaký psychologie nebo pochopení jakoby traumatu, pracování s traumatem a takovýhle věcí. Protože těch lidí, kteří přijdou jakoby na sebeobranu s tím, že se jim něco stalo a často jsou jako vážní věci, jo? Že ty lidi opravdu mají jako velký problémy, je dost a ty můžeš jako hodně pomoct, ale můžeš jim taky jako dost ublížit. Jo, a potom je to na tom trenérovi, aby to nějak ukočíroval v té skupině, aby to fungovalo prostě. No. Na zároveň jako těžký těm lidem vlastně vysvětlit, což lidi, kteří přijdou na kurz sebeobrany, tak oni se chtějí jako naučit prát, jo. A gro té sebeobrany vůbec není ten finish, jo. To je ta záchranná brzda, když už jako se do toho průšvihu dostal, nebyl jsi schopný se vyvarovat, tak se nějakým způsobem ubráníš, jo. Použiješ nějaký ty nástroje, co se naučíš. Ale to gro je úplně jinde, jo. To gro je, jak se chováš k tomu svým okolí, jak jsi obezřetnej, jak jsi nastavený v hlavě, jo. No, tam je spousta technik, jak se s tím dá pracovat. Ale ty lidi to často jako slyšet jako nechtějí, že jo, oni, počkej, ale já chci prostě jako někomu ubližovat, jo, nebo jo, mě bylo ubližováno, já potřebuju to oplatit tou stejnou nebo vyšší mincí, aby to mělo ten efekt, jo, jak to je v zákoně. A to je taky hodně těžký, no, ale mně i přijde, že jak jsi začal o tom mluvil, tak hodně často, a myslím si, že to pěkně říkal Michal Otipka, nevím, jestli byl, u koho to říkal, v nějakým podcastu. Já teda s Michalem a s Jakubem možná jsme to mohli říct, že jsme vlastně s nima u nich začínali jako Krav Magu, když ještě byli spolu, bráchové, pod IKMF, a pak když se to rozdělilo, tak my jsme zůstali vlastně pod Jakubem, teď už 3-4 roky, fungujeme úplně sami. A vlastně Michal tam v jednom rozhovoru říká, že by ty lidi, co hodně jako jsou proti kravmaze z těch bojových sportů, takže by si vlastně měl uvědomit, že my spoustě těm lidem jako otvíráme dveře do těch bojových sportů. Jo? Že lidi by neměli třeba sílu jít nějakým způsobem do boxerského gymu, nechat se tam zmlátit, do MMA gymu, do někam na Thai box, vydrží pár loktovaček, to ti nikdo nevydrží, jo. Ale na tu Krav Magu, kde to ten marketing je nějakým způsobem postavený a je to prostředí nějakým způsobem postavený, tak je pro ně mnohem jednodušší tam přijít a přesně pak kluci jako budou mít zápas za 2-3 roky, měli zápas, jo, a udělali dobrý výsledky, protože najednou pochopili, že OK, ta Krav Maga je nějaká, přesně jak říká Honza, mi tam největší problém veškerý sebeobrany je nulový feedback. Jo, ty můžeš vymýšlet a je to tvoje jako povinnost podle mě jako kouče vymýšlet co nejlepší jako prostředí, aby bylo co nejlepší tomu reálnému konfliktu, ať už jsou to různé techniky, jak stavíš ty cvičení, nebo že to opravdu trénuješ potom venku a to je jako hodně na tobě jako na trenérovi, ale stejně to nebude 100%. Vždycky tam budeš mít vzadu, že to je jenom jako, jo, když to do toho zápasu. A to je v úzovkách taky jenom jako, protože jsou tam pravidla, ale není. A zase o stupínek vejš. Je to jako jinde. Jo. Každý, kdo byl v kleci, nebo v ringu, nebo na žíněnce, tak dosvědčí, že pokud to nejsou takový ty lidi, kterým trošku závidí, že jsou flagmouši, že tam do toho jdou a se jdou pobít, jako, což já fakt nejsem, já jsem strašně trémař na tyto věci, tak to bylo jako úplně unikátní zážitek. Jo. Je fakt srovnatelný s tím, co se ti děje jako na ulici, když tě někdo napadne, jak je to problém. No a ta sebeobrana, hodně lidí odpadne kolem druhého, třetího roku, protože najednou technik už umí strašně moc, umí se nějakým způsobem hejbat, umí vyhodnocovat ty situace, a umějí nějakou tu teorii a najednou vlastně by chtěli jako něco navíc, jo, tak jich spoustu přijde do MMA nebo do boxu nebo někam do něčeho kontaktnějšího, kde vlastně si to pak budou moct trošku víc zkusit. No. Ta korona toho byla celá jako důkaz, mě třeba se rozpadla úplně skupina, která měla třeba 20 lidí, tak po té první krizi, což byl březen, minulý rok, březen, duben, květen, kdy jsme začali nějak trénovat, jo, tak vlastně mě se vrátilo třeba 5 lidí zpátky. Jo. A versus BJJ, kde ta skupina byla obdobně stará, možná o půl roku nebo o rok mladší, ale taky třeba dva roky, tak tam se mi vrátili lidi, kteří dlouho netrénovali, ještě jako přidali dalšího, že i ta motivace pro ty lidi, hele, já už jsem si něco naučil, a teď tam mám mít znovu ten trénink, jo, chce se mi, nechce se mi, a spousta z nich si to vyhodnotila jako, že nechce. A jasně, ten se přestěhoval, ten má zdravotní důvody. Ale tak to je plošně, každý má nějaký, jako ten život nějak plné. A u té běží skupiny pokusný v ozovkách, tak tam najednou ty lidi jako přišli, protože už se těší na ten sport, na tu srandu. Běží tě má plně jako strašnou výhodu v tom, že ty můžeš fakt jako spárovat na 100% v podstatě. A pořád je to
jakž takž bezpečný. Jo? V postoji tohle nemůžeš udělat, jako pokud budeš spárovat na 100%, tak prostě jako to tam padne, že jo, dřív nebo později. Navíc se strašně rozbije, že jo, takže pokud si zápasit, že jo, tak prostě se to nedá dělat dlouhodobě a obecně ten trend, že jo, posledních let prostě takový není, že jo. No jako čím víc je studií a čím víc prostě je věcí ohledně různých jako traumatických zranění mozku, že jo, jako že jich teda jako je, tak tím víc, aspoň já zaznamenávám teda jakoby u těch světových jakoby škol, to, že vlastně oni jako spárují hodně, ale spárují relativně jakoby nízkým režimu a jako tvrdý sparingy si potom nechávají jako specifický nástroj pro jako určitou věc, jo. A pokud bychom brali nějaký boj bez pravidel, no, tak jak chceš spárovat, jo? Jo, to prostě, to znamená, jakoby tohle to není, já bych byl hrozně nerad, aby to věznělo, jako když říkají lidi jako z takových těch jako bullshit, různých těch, no ale my nespárujeme, protože to je tak jako smrtící, že vlastně jako to je blbost. Ty samozřejmě v sebeobraně jako musíš spárovat, jo, vezmi si rukavice a budeš boxovat a budeš kopat a pojedeš na zemi a všechno. Ale nenarveš ten prst do toho oka, nenarveš ty koule naplno. Jasně. Když prostě budeš někomu hrozit tím nožem, tak když se to úplně posere, tak prostě ho do něj nepíchneš. I když to udělá blbě tu techniku, jo? Pokud to bude ostrý nůž prostě. A on se s tím má zkušenosti, ten už volal xkrát, jako, nebo volal pořezaný předloktí jako 14. Já si myslím, že je dobrý jako trénovat s ostrým nožem občas. Jako smysl to asi má, když se to bavíš, jako, že to má být na úrovni. Ale úplně se to nevím představit na rovinu, kdybych trénoval ostrým nožem. Ale stačí, když si vezmeš jako stupený nůž, který jako jenom je to ta ocel a hned a jenom ti to někdo na krk. Ani to nemusí i dynamicky jako útok a dostaneš to na krk. Okamžitě je to úplně jiný. Takže to já jsem jako velký příznivec jako trénování jako s ostrýma zbraněma, ne třeba s ostrýma jako ve smyslu, že prostě se tě to dotkne jako 20 stehů, ale fakt jako třeba se stupenýma prostě ocelovýma věcma. Protože ten mentální aspekt sebeobrany je obrovský. Je to stejný ve všech bojových sportech, že jo, ta mentální příprava prostě, dneska už to lidi nepodceňují, že jo, jsou mentální koučové, prostě vidíš to na předních sportovcích, že jo, vem si třeba Melouna, že jo, jak on o tom jako v těch posledních letech jako mluvil, jo, jako mentální příprava, jak prostě. A v té sebeobraně obzvlášť, jo, tam víš, že jako když se to posere, takže tam není rozhodčí, že jo, který by to jako zastavil. A že ty navíc jakoby následky toho, co uděláš v sebeobranné situaci, můžeš nést i dlouho po tom, co se stane. Narážím na nepřiměřenou obranu třeba. Jo? Já myslím, že prostě já dneska vidím videa, jako, že někdo učí sebeobranu, tam odzbrojí nůž, ten útočník je tam jako na zemi a on k němu přijde a teď on vodní trénu ho takhle 20krát prostě škobodnou do toho krku. Jo? A teď jo, to jako jsme tvrdý hrozně. Jo? Ale prostě žijeme v nějakém právním řádu a jak já to vidím, já jako trenér, tak mým úkolem je to, aby ten člověk, když se mu něco takového stane, tak on z toho vyšel co nejlíp a zároveň to měl co nejmenší jako negativní dopady na jeho další život. Jo. A ve chvíli, kdy on jako rozseká toho útočníka úplně jako na sračku a následně mu píchne prostě jako nůž do krku a půjde sedět na 10 let, jo, tak jemu to úplně zničí život. To nedává smysl, to vůbec nedává smysl. Takovýhle člověk podle mě nemá co učit civilní sebeobranu, protože to je prostě jak kdyby je učil něco, co nefunguje, jo? Takže z mého pohledu jakoby mentální příprava tady to celé je strašně důležitá a pokud se tohle podceňuje, no tak to potom jakoby chybí v tom tréninku strašně velká jakoby část, která by tam jakoby měla. Nedovedu si to představit, že by lidi třeba dneska jako vrcholoví lidi třeba v UFC nebo takhle prostě jako úplně tohle to vypouštili, že? Většina z nich jako pracuje na tom, jakým způsobem prožívají ten zápas, tu přípravu, všechny tyhle věci, že jo. Protože ta hlava tě buď může jakoby strašně pomoct, nebo tě může úplně potopit. Jo. Xkrát to vidíš prostě v titulových zápasech u lidí, který dokud jako v podstatě o nic nešlo, tak vlastně jako byli fantastický. Po případě prostě v tělocvičně ten největší prostě zabiják, člověk, který jako každýho rozloží. A potom najednou přijde prostě titulový zápas, nebo přijde prostě důležitý zápas, nebo přijde zápas s někým, kdo toho člověka totálně jakoby rozloží psychicky předtím. A vlastně on nic neudělá v tom zápase, on se vůbec k ničemu nedostane. A to prostě dělá hlava. A stává se to i tím jako nejlepším, že jo, co vám třeba Cerrone, že jo, Donald. První kola prostě musí dostat 10krát loket do hlavy, aby jako něco jako mu řeklo OK, tak hele, už jsi jako v zápase, už by se jako mohl trastartovat. Jirka Procházka má podobný tendence, že jo. Výborný, mám hrozně rád, ale vždycky koupí nějakou strašnou ránu. Tam je otázka, jakoby u něj,
on už je fakt, že v té totální špičce. Tam on nebude mít nikdy už lehký zápas, dokud bude tady v té výkonnostní kategorii. A každý, s kým on nastoupí, tak prostě, když ho trefí, tak si myslím, že už to bude problém v té váze. Jo. No. A teďkon, a jako je to obdivuhodný a zároveň je to úžasné a myslím si, že to je i skvělý, protože on pro jeho jako reklamu, že jo, pro to jakoby, nikdo se nechce moc dívat, že jo, co je moderní MMA, moderní MMA, jakoby není už zdaleka o sportu, že jo, jo, ty lidi jsou všichni prostě skvělí, ale část z nich dokáže k tomu přidat něco, podle čeho jsou schopní se prodat, že jo. Mm-hmm. Jo. Jsou unikátní díky tomu, no. A Jirka Procházka je unikátní, jo, a tomu strašně pomůže, ale bude jako strašně já bych mu to strašně přál jako hrozně. Tyve, držíme palce, že jo. Ale tohle je tam vždycky něco u něj, co prostě jakoby si myslím na téhle úrovni je vždycky jako jeden úder od toho fakt jako teda dostat. No a já jsem si právě říkal, jako ono to může být způsobený tím, pořád trénuje v Brně, ne? Drtivý většině času. A nevím, koho on si vozí jako na sparingy, ale... No teďkon, co jsem viděl, že jo, tak on tam měl, Peňáze tam měl, že jo. Aha. Měl tam Hrona. Jako s těma trénuje jako dlouhodobě. Špičkový postojář. Občas to jo, ale moc dobře víme, že špičkový postojář v postoji čisté je úplně jako jiný feeling, než když s někým, kdo je MMA. Jako to xkrát to bylo mistr světa v Muay Thai a KO v prvním kole dostal. Jako. Ten styl je jako trošku jiný, no, ale teďka to má toho Matěje Peňaze, který si myslím, že je jeden z nejlepších postojářů, jakýho máme. A už má i tu MMA zkušenost, takže to si myslím, že je jako výborný sparring. No, určitě. A je dlouhý, je technický. Vychází z těch boxů, je technicky pestrej. Jako pecka. Ty dva dohromady, to je velký zlo. Že je strašně důležitý, protože aby to jako nakoukal. Dančkor, že jo, tam s ním byl spárovat. No, Jirka určitě se zdí k Andrejemu do Prahy na sparingy a tam je, že jo, taky ještě další Martínek, tyhle ty velikánský, David Vinč občas přijede, taky výborný postojář. Ale fakt, že třeba Martínek jakoby pohybově je jako úžasný, jo, na tu svoji váhu. Vlastně to je super. To je fakt jako radost se na to dívat. Jo, to když tenkrát, že jo, když měl zápas s tím Viktorem, tak to jsem si říkal, hele, to je jako pro Viktora ty úplně nejhorší matchup, jakoby, co si dovedu představit tady, jo, skoro. No. Že prostě... Carlos by byl lepší matchup než Martínek. Ale ta debata, jakoby Viktor Carlos, to mi přijde jakoby strašně vtipný celý, jo. Protože jako tady se to vždycky jednou za čas otevře a kdy už to jako bude, jo. Ale když se na to racionálně podíváš, máš na jedné straně Viktora, který je strašně dobrý. Na druhé straně máš Carlose, který je taky dobrý a oba jsou dobrý v jedné věci a to je kontrola soupeře prostě z vrchní pozic. Ve chvíli, kdy by se potkali, tak já můžu se plést, ale myslím si, že by to pro Carlose byl extrémně těžký zápas, kde na jedné straně má strašně co ztratit, protože celá ta značka, že jo, je jako lvi žerou první, že jo. Ty nemůžeš jako prohrávat, když lvi žerou první, že jo. Jo, protože to nedává smysl. Ještě s lidma, který podle Carlose nejsou vůbec. Jo, a na druhé straně, že jo, na druhé straně máš Viktora, který je extrémně dobrý, ale to jméno tady pořád nemá takový. A to jméno tady nemá pořád takový, protože on, to jsou dva úplně jako rozdílní lidi, jo. To jsou totální protipoly, jo. Viktor prostě by nejradši sociální sítě pravděpodobně neměl, tak. Jo. A teďkon zápasil a vyhrával tak dlouho, dokud prostě nebude mít titulák. A to, jestli ho někdo sleduje nebo ne, by v tom nemělo vlastně jakoby žádný smysl. Hmm. A na druhé straně máš Carlose, který jako všechna čest, co on tady dokázal jakoby udělat. No, můžeme se pobavit o tom, jakoby, jak se nám to líbí nebo nelíbí, jakoby to, jakým způsobem se to prezentuje. Ale čistě, jakoby, co on tady udělal pro propagaci MMA, to je jako neuvěřitelné. Hmm. Ale zároveň, jako já si myslím, a teď nechci hodnotit, nevím, Babu Jagu nebo dělat ten linku, jako, ale oni ty kluci podle mě nechápou to, že Carlos jako není žobař, jo? On třeba není úplně největší technik, ale to je člověk, který šel do UFC s rekordem, nevím, 10-1, 9-0, já už se nepamatuju. On porazil všechno v UK, co šlo porazit, jo? Ty nejlepší lidi z UK v té době prakticky z druhé největší velmoci, možná třetí Rusko, když budeme polemizovat jako za Amerikou, jako... No hlavně sorry, to je extrémně dobrý v tom, co děláš, jo? Jo, ale dobrý, ale i když budeš dobrý a budeš tady porážet všechny v Čechách, budeš tady mít 10-0 v profi, tak je to úplně něco jiného, než když máš 10-1 v UK, pak jdeš do UFCčka, OK, 4x než bídu, 2x jí rozdáš, to je dalších 6 zápasů, který jsou tak, jako, to je taková zkušenost, jo, obrovská. Pak tady všechny ty bitvy, jo, i prostě ve finále s Attilou, s knížetem, ta legenda, že jo,
to je něco, co si ty kluci neuvědomují. Já jsem, jsou mladý, jsou dobrý, trénují komplexně, trénují chytře, ale Carlos má dvě věci, podle mě jako velmi důležitý. První věc je ty zkušenosti a druhá věc je síla. Oni se podle mě málo kdo se potká jako s takovou sílou, že když ten Carlos je prostě chytí, tak tě vezme za stehno a hodí tě na zem. No a tady tím, že prostě už to jako fakt jako chlap prostě, no. To jsou kluci ještě v furt způsobem v tom nejlepším slova smyslu, jako ale on je prostě vokus dál, přesně, že pro něj musí být soupeři prostě, který mají 20-30 zápasů. To jsou lidi, s kterými Karol by měl zápasy, podle mě. No. A proto to se trošku dostáváme, proto si myslím, že má strašný smysl, aby ty kluci měli odzápaseno kolikrát. Vždycky to s někým tady odebřeš, aby měli odzápaseno 15-20 zápasů v amatérech. Rozhodně, není o čem. Jako proč si tamhle pro 10 000 korun za zápas, to je sice super, ale jako stejně ti to nevydělá ani na třetinu měsíce. A akorát jediné, co se stane, že pak už nemůžeš zpátky. Že? No. Podle toho, jak je to teďka udělaný s tím MFem, tak jednou si tamhle vezmej zápas, dostaneš za to pár korun a jsi nahraný, jsi profík, pak proti tebe budou jiný profíci a končíš vlastně. No a dneska už ty profíci prostě mývají ty amatérský backgroundy, jo. To doba už je taková, že prostě o Polákách ani nemluvím, ty už to mají dlouho, ale vlastně. Ze všech států prostě ty už mají amatérský background, který jako je slušný. Když se podívají třeba na nějaký mistrovství Evropy světa, tak ty šáhnou fakt i na strašně vysokou úroveň a to je to prostě znát. Je to tak. Ale to vždycky bylo s těma Rusákama, že jo, který prostě, on měl jako 3-1 rekord, že jo, ale měl jako 200 zápasů v kombat sambu a 200 v boxu, že jo, a to. Jo, a teďkon, že jo, tam přijde tenhle ten prostě týpek, že jo, který prostě je totální zvíře, že jo. A je to úplně jako něco jiného, že jo. A je to logický, protože i ten, vem si, když máš prostě 100 zápasů v něčem, tak i když jsou tu v amatéři, tak ta zkušenost je prostě jako nepřenositelná, že? Ty víš, jak se jsou pracovat, jak co děti dělá ta hlava. Pocity, byl si ve špatných jakoby místech těch zápasech, že jo. Prošel si fakt jako špatný. Tohle to je všechno strašně důležitý. No takže já si myslím, že prostě pro Carlose ten zápas jako nedává úplně smysl, jo. Protože on vlastně jakoby má strašně co ztratit. Nemá podle mě moc co získat. A ten risk vlastně, jakoby, který by tam byl, by byl strašně velký. No takhle, pokud se bavíme o tom, že si může vybírat zápasy, což Carlos relativně může, tak to nedává smysl. Pokud se bavíme o tom, že říká, že je nejlepší a jakože asi jako je, nebo zatím to prostě dokazuje, tak by s tím některé měl jít, podle mě. A kdo má teďka v OKTAGONu, já zase ten OKTAGON tolik úplně nesleduju momentálně, kdo má tam teďka light heavyweight titul, to tam drží? Že to je teďka, Viktor říkal, že už by zůstal v 9-3, že jo? Že už by nešel jako do... Jasně, Carlos je teďkon ve Veltru, že jo? Teda respektive... Ve střední, 84. To znamená, Carlos teďkon ale ztratil vlastně, že jo? Kvůli tomu, že nenavážil, ano. Ale jako prakticky je on teda šampion. No. Takže hypoteticky by dávalo smysl, kdyby se Viktor nějakým způsobem přes někoho dostal k titulu v Light Heavy. A v Light Heavy je teda asi Attila, ne? Attila? Asi jo. Ale já nevím, já taky ne. Já myslím, že zápas století nebyl o pás, tím pádem nebyl. Nevím, jestli vlastně. Jestli vůbec někdo má teda, to vlastně vůbec někdo má, protože ty tituly vznikají teď, že v poslední době začínají vypisovat, protože už mají nějakou... A v těžký váze, že jo, Martínek odešel, takže tam teď jde... Tam bude ten Budaj, který je tam výborný. Jo, komplexní. To je super. No, se pamatuju, že hodně mrzelo, když právě šel o titul, dostal, kdo to byl? Dostal právě Martínek? S Viktorem. Ten titul, title shot, myslím, že to bylo s Viktorem, no. Že to chtělo on, nebo měl na to nějaký jakýsi právo postupy. A to je zase ten marketing trošku, no. To je to, co tam všichni víme, jde ty prachy, ale zároveň to, co z toho dělá víc show. A teďka ne vůči zápasníkům, zápasníci si odřou svoje, ale pokud nemají ten marketing, tak to prostě nejde, no, a nebudou jim chodit ty zápasy. Já jsem si úplně vzpomněl, pamatujete na Bensona Hendersona? Pro mě je to úplná legenda, ale když jsem se koukal, že jako za titulový zápas dostal 70 000 dolarů, jako, sorry, tyjo, Bellatoru, po tom, co odešel z UFCčka. A taky měl jako šílený věci, že jo, co on dělal, jako calf kicky úplně zaved, podle mě před, nevím, 8 lety. Jako jeden z prvních, kdo začal jako dělat na úrovni. No. Párátko v hubě, jako sorry, to jsou taky jako, při zápase si tam jako hrát s párátkem, to jsou, jako byl magor, nebo je to magor, dost velký. A taky jako zaniknul, že ten marketing nebyl tak dobrý, nebo nějak se o to tolik asi nestrál. Těžko říct, čím to je, no, ale... A možná to je prostě nějakým jako osobnostním nastavením, jo. Že někdo to prostě jako má. A někdo by se fakt jako musel strašně lámat, aby jako něco takového vůbec udělal. No. A pak je prostě asi na tom člověku, jestli jako se chce lámat a jestli mu to stojí. Jako za mě je to věc, která víme, že je potřeba, tím pádem, pokud jsou lidi ochotní a schopní pracovat s mentálníma koučema, kteří jim pomáhají, tak by měli prostě pracovat s markeťákem, který jim pomůže v tomhle tom, protože dneska už to jako je jedna z částí té skládačky, kterou jako zápasník potřebuješ. No. Souhlasím. A ten tvůj produkt,
ty jako zápasník může být různý. Může být ve stylu Carlosa, může být ve stylu koukoliv jiného, to už je jedno, ale aby byl prostě rozpoznatelný, tak je asi potřeba. No. Tam se mi právě líbí jiu-jitsu, že až na teda výjimky, hlavně v poslední době, kdy nevím, jestli jsi asi zaregistroval. Gabi. No ne, počkej, Gabi s Craigem, to je úplně geniální věc, doufám, že fakt dopadne. Ale já jsem teda spíš narážel na Galva s Gordonem Ryanem, jak tam proběhla ten flákanec. Připravené MMA. Ale spíš jako tak, to je jako docela výjimka, to se tam tolik jako neděje. Když tak o tom přemýšlím, tak když se to děje, tak minimálně na jedné straně je Gordon, protože předtím to bylo s Dylanem Dennisem, že jo, tyhle ty fighty vlastně jako s tím Marshall versus Dan Herdex. A mě tak jako napadá, že já poslední dobou my se snažíme hodně přinášet i na našem webu vlastně novinky z grapplingu a tím pádem já se víc koukám na Flow Grappling, což je momentálně asi jako takový monopol na ty informace, protože oni mají nasmluvaný ADCC, IBJJF, že mají svoje Who's Number One, Fight to Win a všechny tyhle ty, až na výjimky, jako je Polaris a EBI, který jsou vlastně pod UFC Fight Passem, pod UFC Fight Passem, tak oni to tam všechno schraňou. Takže to tam jako sleduju a mně se na tom strašně líbí, že ten marketing je tam samozřejmě taky potřeba dělat, ale vůbec to není kolem toho bullshitu, že to není házení sedaček do oken a tyhle fackové. Na druhou stranu, kdo vydělává nejvíc peněz? BJJ? V pořádku, jo. Gordon Ryan, že? Jako samozřejmě. A kdo jede největší prostě tady ty věci? Gordon Ryan. Ale na druhou stranu, vemte si, on se k tomu dostal k těm prachům podle mě ještě mnohem dřív, než začal dělat tenhle bullshit, jo? Že to já tam nevím. Vždycky bylo trošku, o tom mluví i Craig Jones v jednom podcastu, právě říkal, že Gordon jako to používá jako nástroj jako na sebe, že se tím šije bič, že když ti řekne, že jsi největší sračka, utáhne tě v druhém kole na triangle potom, co ty jsi dvojnásobný jako vítěz ADCC, tak on musí trénovat tak tvrdě, že tě prostě musí utáhnout potom v tom, že to používá jako bič na sebe, což je jako zajímavý takový masochistický nástroj, ale spíš mi, jako jasně, máte pravdu, vydělává nejvíc, 100%. A zároveň je prostě strašně dobrý, že? A zároveň strašně dobrý, jo. A to nemůžou být všichni, jo. Takže když tenhle hejter, jo, on tam má takový to, jak se říká, back it up, jo. Jako, nebo walk the talk, že opravdu, když řekne, že tě uškrtí v druhém kole na triangle, tě pravděpodobně uškrtí ve druhém kole jako na triangle. Svýho času Conor bylo tohle to samý, no. To bylo tohle to samý. Jasný. A uvidíme, jestli vyroste teďka někdo z tý jako novější, i když on je, jsme se potom byli s Mikulášem, on je tak strašně jako mladý, jo, že on tam fakt může být 5 let jako stejně dominantní, že než ho někdo doroste. Ale spíš jsem chtěl říct to, že se mi jako, dobře, až na Gordona, který je jako dost výjimka, tak ta komunita je víc taková jako uvolněnější a i ty jako dokumentární filmy, ty YouTube kanály jsou, jasně, občas tam nějaký hate, to je normální, furt to fight sport, ale je to mnohem víc jako o tom, jak ty lidi to dělá, jak trénou, jak jsou dobrý, jak dřou. A to já neříkám, že mačkaři nedřou, oni dřou úplně stejně, jo. Ne-li víc, protože tam musí nacpat 3 disciplíny, že jo, nebo 4. Ale mám z toho takový feeling, že když se dovolá nějaký titul, tak hodně často se jde v nějaký jako pyramidě, to znamená, že to není jako, že číslo 1 v žebříčku půjde s číslo 7, protože to dá smysl, protože číslo 7 má super marketing, tím pádem tenhle matchup bude úplně boží, ale prostě tam bude 8 lidí a ten, kdo vyhraje, tak vyhraje. Je tam strašně malej prostor pro tyhle čachry, až nějaký jako samozřejmě super fighty a tak, který na druhou stranu hodně často ty lidi chtějí vyjevit z Craig Jones a Gabby Garcia. Yes. Na druhou stranu jako ty pyramidy zase dělají to, že můžeš prostě prohrát s někým, ale třeba bys toho vítěze porazil, jakože zase dělá tyhle ty věci v tom sportu. No. Ale jako za mě pyramida je dobrá vždycky. No. Ale já myslím, že tam je víc aspektů. Já si myslím, že v tom BJJ furt, jakoby, že tam hodně jakoby, hraje roli, že to fakt jako má kořeny jako bojový umění částečně, nebo že tam je furt jakoby nějaká ta formální stránka, která často jako v MMA úplně jako není, jo. Že tam jsou ty kimona, že tam je nějaká ta, jo, jako prostě tohonto, a že ty lidi, že ta atmosféra je úplně jiná a že to je tím, že se prostě netřískají do hlavy. A teď nemyslím tím, že by se tak dlouho třískali do hlavy, až tak začnou chovat, ale že prostě že to je jiný, jo. Ten sport je prostě jiný, že když se s někým jako mlátíš do zubu, takže prostě jakoby ten hate je na jiný úrovni, než když prostě můžeš plácnout. Jo? To jo, to určitě. Jo, takže jako... Asi trošku, jo. Je to prostě něco jiného, no. Já nevím, jo, jako za mě, já to na jedné straně jako strašně chápu vlastně, jakoby marketing, všechny tyhle ty věci, jako proč to lidi dělají. Na druhé straně jako, co já bych chtěl je, aby prostě bych mohl přijít a říct prostě svýmu synovi, hele, podívej se na tady toho člověka, takhle, jo, jakože to je někdo, ke komu můžeš zhlížet prostě, jo.
A ke komu, jakoby, já mu, jo, jako ke komu bys to řekl, jo, v té mé komunitě? Bude to někdo, kdo se chová jako totální idiot, jako, který se sice jako umí prodat, ale jako vlastně by si o něj neopřel kolo, protože normálně se stydíš prostě, když promluví. Jako nebyl, že jo. Já kdybych tohle to měl říct, tak řeknu, hele, podívej se třeba na Melona, jo. Podívej se, to je prostě, on je výborný, je skromný a prostě maká, jo. No a tak jenže mě to moc nebaví, já tady mám Gregora, že? Jo. A to je, vůbec nebudeš jo, ale to je ono, slovo, jo. Že? Jako Melon je pro mě prototyp vlastně jakoby člověka, kterýho já bych jakoby chtěl vlastně v MMA vidět. Protože si myslím, že je důležitý, aby tam tyhle ty lidi byli. Jo. A myslím si, že toho bylo něco, co UFC strašně dobře zvládlo. Že namíchalo lidi, kteří vlastně jakoby zbořili úplně takový ten mýtus o těch jakoby totálně stupidních, vymlácených jako bláznech, co se někde bez pravidel prostě chtí přizabít v kleci. A naprosto cíleně tam byli lidi jako Rich Franklin prostě, což byl učitel matematiky, který prostě, jo, a ty řekne, podívej se na tohle člověka. A to najednou jakoby ty lidi přesvědčí víc, než UFC před, kde to bylo, že jo, furt jakoby cirkus, jo. A oni díky tomu, změnitýma toho marketingu, se stali prostě jakoby, že jo, nadnárodní obrovskou prostě jakoby miliardovou společností. A pokud by tohle to neudělali, tak si myslím, že by se jim to nikdy nepovedlo. Že by se jim to nepovedlo ne, protože lidi by to nezajímalo, ale protože by nikdy nebyli schopni v té Americe prostě... To s tou masou. Jo, jakoby to takhle dostat. Oni pak zase jako i s nás dělají ty zápasy dobro versus zlo, že jo? No. Jo, takže ty tam vždycky budeš nějaký jako magory a je to logický a je to super, ale pak tam musíš mít lidi, kteří prostě jakoby podle mě jsou ten vzor a to mě osobně je vždycky jako daleko sympatičtější a myslím si, že prostě ty, když seš v takovýhle pozici, tak máš obrovskou platformu a ty ovlivňuješ strašnou spoustu lidí. A jasně, že jako je to tvoje věc, ale prostě měl by si sakra podle mě na to myslet, jo. Protože to je čistě o tom, jako, jak chceš tu společnost potom opustit, jakoby lepší, než když jsi sem přišel, nebo horší, jo? Jako, jak působíš na to své okolí. Jde ti jenom o to, abys vydělal co nejvíc peněz, anebo prostě chceš, aby, já nevím, tamhle kluci začali trénovat díky tobě, chovali se k sobě s respektem, jo, takovýhle věci, jako, což zní jako strašně jako vtipně vlastně, když mluvím o MMA. Naopak, ale jako pro mě tohleto, i když trénuju sebeobranu, tak tohleto jsou prostě věci, které já chci, aby tam byly jako nějaké jako základní vlastně hodnoty třeba ty tělocvičny. Prostě, jo? Jakoby, to je to, o čem jsem mluvil, že vlastně na první hodině mi říkám, hele, jestli je tady někdo, kdo jakoby chce sem chodit a pak se někde prát jako prostě s někým na ulici, tak já vás tady prostě jako nechci. Jako to není tolerovaný jednání tady. Pokud se dozvím, že s tom to děje, tak sem prostě nebudete chodit trénovat. Bude to obrovský problém. A x dalších takovýchhle věcí. A já si myslím, že je důležitý prostě vytvářet, když se budeme potom bavit třeba jako o tělocvičně, že jo, nebo o nějaký kultuře jakoby tý tělocvičny, tak je důležitý vytvářet prostředí prostě, ve kterém ty lidi jakoby se cítí bezpečně, ve kterém vládne nějaký jakoby vzájemný respekt a jsou tam nějaký hodnoty, jo. A ne, že vlastně jakoby přijdeš na trénink, tam odboucháš něco, odejdeš a vlastně nic. Jo. A to mě vždycky jako přišlo vtipný, když lidi říkali, hele, jako lidi z Krav Magy, jo. Teď jako bustřídl vlastně do vlastních řad, jo. Říkali, jako se smáli vždycky těm tradičním bojovým uměním, jako hele, oni se tam jako klaní a to. A ty mi teďko ne, že jo, tady jako žádná filozofie není, tady prostě se naučíš bránit za to. A to je blbost, že jo. Kdyby tam nebyla žádná filozofie, tak mě tam může přijít kdokoliv. Já ho naučím tady dát koleno do koulí a loket do hlavy a řeknu mu, takhle to udělej, on odejde. Ale takhle to není, že jo? Já tam mám dlouhý proslov o tom, že když dáš někomu loket prostě do ksichtu na ulici, on spadne na hlavu, že ho může zabít. Že to mě, jo? A tyhle ty věci my tam všechny říkáme, jo? Takže jakoby podle mě v dnešní době nefrčej tolik ty tradiční bojové umění prostě, protože jakoby nejsou tak funkční, řekněme v UFC, nebo prostě, jo, nevidíš to v těch filmech už tolik, jo, není to tam tolik, ale jakoby těch věcí, kterými se z toho jakoby můžeme učit, je strašně moc prostě. A to jak na technický úrovni, tak na tý, určitě, na týhle tý hodnotový, protože to tomu patří, no. Můj hrdina byl vždycky GSP, který byl přesně ta dobrá strana síly, že jo. A jsem rád, že je tam Gregor, s kterým vždycky sranda, že to se děje, jako to všechno v pohodě. Ale... Podíváš se na ten záležitost. Je to dobrý. A jak jsi říkal ty matchupy dobro zlo, tak já jsem si úplně vybavil wrestlera s Mickey Rourkem, jste určitě viděli, že jo, tak na konci, jak tam má toho svého dávného rivala, jak se chová jako totální idiot v těch zápasech a pak se tam sejdou v té šatně a je to úplně normální typek, co tamhle prodává v restauraci, nebo já už si to nepamatuju, ale jo, že, ale proto, aby to byla ta show, což ten wrestling jako je, tak je to tam potřeba mít nějaký ten konflikt. Já jsem teďka koukal na podcast
s Františkem Kotletou, si čteš, to je člověk, my ho jako adorujeme úplně maximálně momentálně, protože... Český spisovatel, který Stívko, prostě... Stívko, jo, no takový, je to hodně asi... možný. Takový jako, post-apo, sci-fi, vesmír, fantazie, všechno toho jako... Dohromady. A on měl takový pěkný, byl v podcastu a já se omlouvám, jsem zapomněl u koho, a to nevadí. A on se ho ptá, jako, že má v hlavě ten moderátor, že měl v hlavě jako svůj jako příběh, že má svět vymyšlený a že by o tom chtěl začít psát, ale vlastně jako neví, kde začít. On říká, to je jednoduchý, to potřebuješ konflikt. Když budeš mít svět, kde jsou všichni spokojení a je harmonie, tak nemáš o čem psát, nikoho to nezajímá, ty potřebuješ vytvořit konflikt. Jo. A vlastně UFC píše příběhy, že jo? Octagon příběh, píše příběhy. Ale já si furt jako nemyslím, že by to muselo být vždycky o tom dobru a zlu. A je to lepší, je to lákavější, rozhodně pro jako lajka je zajímavější kouknout se na dobro versus zlo, než na kvalita versus kvalita. A že jo, ježiš, to je nějaký dva kluky, stejně nevím, co to je, že jo, tam jedno jméno, druhý jméno, já to nepoznám, když nejsem zasvěcen do toho sportu, když to neznám, tak jako když tam bude teďka, Diaz má nějaký super zápas. A to jedno. Budou tam dva týpci a budou to dvě jména, tak je to jedno, ale když to bude udělané tak, že je to fakt dobro versus zlo, tak si řeknu, jo, jo, to chci vidět, i když nemám žádný background tomu sportu. A proto třeba v Polsku, já jsem už roky zpátky jsem se bavil, protože když jsem pracoval v korporátu, tak mý šéfové byli buď kolegové, nebo vlastně jednu dobu šéf byl Polák. A oni říkali, že tam se kouká jako na KSVčko jako v hospodě. Jo, že to není jako, že tady pár nás bláznů si pustí oktagon, ale že tam místo fotbalu, nebo někde běží fotbal, ale někdy taky běží KSVčko a chlapi prostě pijou pivo a koukají na KSVčko, no, což je boží. Jo. A tím pádem tyhle lidi, já si tady pamatuju, když poprvé bylo XFNko v O2 aréně, když tam měli těch 10 000 lidí poprvé, tak my jsme tam měli stánek s Choctopusem a přišel tam, já nevím, v půlce tam seděl chlap, přišel za náma chlapík na ten stánek, táta měl sebe na 9letého kluka a my jsme se s ním tak jako povídali, protože tam jako nejsou, protože běží zápasy, on, no ne, my čekáme jenom na toho Vemolu. Já to vůbec nezajímalo. Já zajímalo jenom Carlos, rozumíš? On tam zaplatil 1000 korun za sebe, nebo buchví kolik, ale ještě za toho syna. Ale jeho zajímal jenom ten příběh. Jenom ten Carlos, který teďka to tam všechno dominuje. Což tam byly nějaký hvězdy, že tam byl, já nevím, Miloš a buchví, kdo tam ještě byl. To je jedno, je tam Carlos. My tady budeme čekat na chodbě, dáme si kebab. Tak prostě se podíváme, jak Carlos to hodí, prostě je to tam jako 20 seřin. A to je přesně ono, co to dostane do toho jako mainstreamu, že to i ten... že to i ten jako strejda v té hospodě jako bude vnímat, co to je, ale nebude znát ten background, ale jo, podívej, jo, dneska fotí Carlos, nebo Jirka Procházka. Hmm. Že to strašně vlastně rozšířilo, že lidi, kteří nevěděli, co je MMA před 5 lety, tak dneska, třeba to nevědějí úplně furt dopodrobna, ale znají 4-5 men, který ti jako nebo zápas století, nebo tak, což je obrovská práce, samozřejmě. Jo, to hrozně nahoru, no. A to Polsko tam máme ještě crohánět, ale Radim Krajel s Shorty, se kterým dáme ty breakdowny, jo, a tohle, on se jako hodně zajímá o to Polsko, o KSV. A ten už se jako, že vypraví nějak, a hlavně to, že právě ty fanoušci jsou vlastně jako už znalí toho sportu a vyloženě koukají na tu sportovní kvalitu. Že? Už to není o tom, že je tam dobro a zlo až tolik, ale je to o tom, hele, tyhle hlasy jsou prostě sakra dobrý, jak se pojďme podívat, co z toho bude. No. Taky Poláci, že jo. A to jsou válečníci vždycky. Jo, no. Ale my tam jako 400 black beltů nebo kolik? Jo, ve všem, jo. I když jsme začali tady s Krav Magou, tak tam prostě v té době už to bylo, jako to byl fakt jako high level, jo, v Evropě. A to samý v BJJ, že jo, prostě, jo, tam ten národ prostě... Jako je to jako roky zpátky, jsme odkoukali nějaká tabulka black beltů v Evropě a ty větší země měly třeba 7, 8 a Polsko 250 už tenkrát. A teďko jsou ještě někdo úplně teďka je to přísně, my máme kolik 25 nějak, jako je to, a jasně, Poláku je kolik 40 milionů, tak furt jsou čtyřikrát větší, ale nemají 80 black beltů, ale 400. Yes. Ale ta společnost prostě na východ obecně, jakoby si myslím, furt ten bojový sport vnímá jakoby jinak než tady. Já nevím, teď. Ale já myslím, že jo, jako, že furt tady, jako když to řekneš. Němci mají jaký spoustu, Rakušáci mají jaký víc black belt, nebo nevím, jestli víc, ale mají tam, je to taky docela jako rozšířený. Mně přijde, že tam jakoby se to v podstatě vyžaduje. Že to je něco, co jakoby je představa, ano. Že ty jako muž by si vlastně jako měl něco takového dělat, protože prostě je to tvoje povinnost se umět poprat. Jo? Zatímco jakoby tady to není. Já si myslím, že tady furt je jakoby část společnosti, která jako má tu negativní konotaci vlastně, jo. Což jako proč, jo? Proč mít negativní konotaci? Nebo jo, proč jakoby si myslíš, že... Protože je to projev toxický maskulinity, jo? Ano, ano. Sakra. Jo, ale... Co u toho? Jo, je... Před další 2 hodiny na tohle.
Tohle to je jakoby strašně jako zajímavá věc. Podmíně. Ale já si myslím, že se to taky hodně jako mění i z pohledu toho, když tady budou ty jako dobrý figury, jo? Ty role modelové, se podívej na Krpálka, jo? Teď prostě judo je plný, jo? Ty a teď já neříkám, že judo je špatný, judo je super, já až budou holky moje starší, tak budou si moc vybrat, co budou chtít dělat, hlavně když to bude wrestling nebo judo, že? Jako, to je jednoduchý. Ale já vím, proč to dělám, jo? ale na druhou stranu ty maminky, které jako jenom chtějí dát nějaký kroužek a říkají si, jo, tak to se naučí bránit, nebude šikanovaný, tak kam ho dám, tak co je napadné judo, jako nic jiného je napadné, zápas ten nikdo nezná, že jo, bohužel. No, bohužel, to je velká škoda. Ale jako judo, prostě díky Krpálkovi to vzalo zase. Ten je role model, protože prostě je to ano, sportovec. Jo, to sportovec, je to táta od rodiny teďka, jo. Dělá to dobře, je to olympijský vítěz, je to jako, ano. Je to super role model. A já si myslím, že je to jako dobře, no, a tohle to potřebuje se tam, že MMA, tohle potřebuje úplně stejně, pokud to chceme dostat do nižší generace, a což je jediná cesta, jak to udržet dlouhodobě ten růst. Což je prostě jasně, když tady budeme mít 100 dobrých profíků, který za 10 let půjdou do důchodu a tady nebude nic jako žádná návaznost, no, tak to je na nic. Jo. Jenže jak přesvědčíš rodiče, aby dali na MMA, no, musí o tom vědět, musí vědět, že specializace takhle rana je jako nesmysl, že musí začít s judem, se zápasem, jo, hele, klidně i karate, klidně i kickbox, no, jak to dělá třeba že jo, Kotík, nebo mají výborný programy pro ty děcka, kde oni ty bojové sporty jako začnou nasávat. A potom, když jim je 15-16, tak v kytku můžu jako začít dělat, pokud je to samozřejmě bude bavit. Ale ty bojové sporty úpolový, kde se ty kluci i holky musí prostě rvát, tahat, zapojit celé tělo, je prostě klíčový pro to, aby potom dělali jakýkoliv sport. Můžu dělat atletiku, můžu běhat, můžu skákat, můžu hrát fotbal, ale nebudou to ty, co budou prostě padat, že? Budou to ty silný beci, který to sundají, jako, což je fajn. No, na ta doba se strašně změnila, že jo? Já nevím, že jak jsi začínal ty s bojovými sportama, ale pro mě to bylo třeba tak, že já jsem ročník 82, takže vlastně, když mi bylo 7, že jo, tak to bylo okolo revoluce a to začínaly první videa, že jo. A první videa znamenalo, že jo, neměl každý video, ale že měl 2-3 lidi v ulici, že jo, video. Jo, u nás v ulici prostě měl video pan Šíma a pan Šíma byl prostě bývalý judista vrcholový, který měl špatné zranění nohy potom a to. No a prostě jednou za 14 dní se u pana Šímy prostě sešla, že jo, půlka ulice. A koukalo se na filmy, že jo, nějaký. A to byly takový ty, že jak tenkrát double hejma, buď jako jedním hlasem všechno. A nebo to bylo, že to bylo německý, nikdo jsme tomu nerozuměli prostě. Teď tam nebylo nic vidět, že jo, zrnilo to, protože to byly kopie, že jo, prostě hrozný. No a teď jsme se tam dívali, že jo, na to video, jo. A bylo nám 7 a na co jsme se dívali, že jo, 36. komnata Shaolinu, americký ninja, kickboxer a že jo, tohle to furt dokola, že jo. A když jsme to viděli, tak jsme si říkali, ale tohle je jako nejlepší věc na světě, že jo, to prostě jako, jo. A na to konto, že jo, potom jako většina z nás, že jo, nebo já si myslím, že v téhle naší generaci, jako jo, jako Jean-Claude Van Damme přivedl k bojovým sportům víc lidí, než prostě kdokoliv jiný. Prostě, jo. Takže jakoby tohle tam prostě hraje obrovskou roli, prostě, no. A strašně se to změnilo, že jo, jako dneska už to funguje jinak. A já tak třeba vůbec nemám, já jsem bojový sporty nedělal do 27, no tak do 21, jako já jsem si začal hrozně pozdě. A co jsi dělal předtím na sport? Florbal, hlavně, mě bavil florbal, nebo bavíme hokej, ale jako úplně nejsem z poměru, že by mě naši jasně mohli dát na hokej. A takže jsem vzal do ruky hokej florbalku a hráli jsme florbal furt všude. A pak vlastně až kamarád jeden svůj mi říkal, on chodil na Orchadaš, na židovský gymnázium vlastně v Praze. A jako poznali jsme se nějak a on říká, hele, první třída Krav Magy jako v Praze, pojď tam se mnou. A říkám, hele, nebudu se s někým prát, jako neblbni to. Jako. No a pak jsem tam šel a vydržel jsem tam relativně dlouho. A pak jsem se postupně dostal k ostatním bojovým sportům, ale Krav Maga vlastně byla pro mě přesně, jak jsem se o tom bavil. Ukázka toho otevření dveří. Úplně otevření dveří prakticky, nikdy mi to tak nenapadlo, ale je to tak. A díky tomu, že jsem vlastně trénoval, pak jsem měl nějaký jako životní patálie, když jsem, životní, to byla jako klasická jako lásky a odjel jsem na Erasmus a tam jsem začal hrozně trénovat v Belgii, kde... Začal hrozně chlastat. Ale to taky, ale to se dalo skloubit, jo, když ti bylo 22, yes, 20, yes, tak yes. Se to dalo krásně skloubit, jsme jako od pondělí do pátku se lilo a zároveň se trénovalo, to mě jako nedělal problém. A pak jsem vlastně přijel zpátky a to Honzik už byl instruktor a já jsem se dodělal nějaký 20 instruktorský kurz. No a tam jsem jako pochopil, že to jako úplně nepůjde ve chvíli, kdy, nebo že to není jenom být uzavřený v tom jednom systému, že nesmysl, jsem pochopil ve chvíli, kdy mě Jirka Polanský, náš kamarád a
chlapík, co udělal kurz s Honzou, mě vzal k Danovi Bartákovi poprvé na, na MMAčko. A já jsem se viděl za hrozně otrotla, já jsem tam přišel v kickboxerských kalhotech. Takových těch, co dělal, že jo, co, co dělal Míra Sobotka, takový ty kulený, víš, ty černobílý. Úplně klasiku. No úplně klasiku. A ty všichni tam na mě koukali, říkám. A já, mě to jako nedošlo, já jsem neměl vzdělá povědomí vůbec od těch bojů. To je výborný. Tak jsem tam dostal totální bídu, že jo, a tak jsme tam chodili jednou, dvakrát, nebo nejdřív jednou týdně, pak dvakrát, pak třikrát týdně dopoledne. A to tam chodil Pepa Král, Pechťák, Ríša se tam objevil občas, jo, tato garda. No a tam jsem dostal strašnou bídu, po půl roce jsem poprvé někoho utáhl na gilotinu. No a pak se to začalo nějak... Ty jako jsi měl první zápas jako hodně brzo, ne? Docela. Já myslím, že ne. 2010 jsem začal trénovat a 2012 jsem měl asi první zápas. 2011-2012. V Boleslavi s Vítěm Vávrou. Hezky. Strašně vidí. Já jsem fakt rád, že to nedělám ten sport. Hele, no ale tak zase vem to, že prostě to byl třeba tvůj první zápas. Hmm. Byl to, že normálně tenkrát nějak, jakože to bylo... Normálně 3x3, myslím, 3x5. První pravidla podle mě to byly. První pravidla. No. Bylo to možná... na gala večeru, že jo. Tak se jinak nezápasilo skoro v té době ještě. Já si pamatuju, že Martin jako nastupoval, že jo. Teď úplně jakože strašný nástup, hrozně prostě běhají pomalej. A teď prostě uběhla, já nevím, třeba jako 30 vteřin. Ani ne. Ale na jednou ruce prostě tady, ne. Já jsem mi říkal, tyhle, co je, jako jo. Já jsem nemohl. Já si pamatuju, jak mě tam Barták mě rozčíčal na lapách. A on říká, tak jab, a já. A já si říkám, co to je? Nešlo to vůbec rozhýbat. Já jsem byl tak strašně jako nahypovaný, že hrozná chyba. A pak jsem to hodně pochopil, když jsem koukal na, jak se ten film jmenoval, MMAčkaři, velký film Warrior Fighter? Warrior, myslím, že to. Tak když tam ten jeden trenér je učí navstupovat na nějakou filharmonii nebo něco takového, jak jsem si přesně říkal, já jsem typ člověka, já se nepotřebuji nahypovat, já se potřebuji maximálně uklidnit, já to potřebuji naprosto v klidu. Ne s nulovejma emocema, ale s utlumenýma emocema, abych to byl schopný zvládnout, protože já jsem v životní fízu, naběháno jsem měl, odspárováno jsem měl všechno. A ona byla pryč třeba za 10 sekund, nebo respektive ona byla pryč dávno předtím. Už jenom jak jsem zvážil a teď jsem věděl, že už to jako bude blbý, podvážil jsem, že kilo nebo kolik. A věděl jsem, že pak už jako to tělo už bylo připravené ten fight, tak já jsem se vlastně vyčerpával od toho vážení až do toho večera. No, šílený, no, že jako fíza mě zranila, ale neklep se mu to. A nevypnul mě, takže jako... Takže dobrý. Jo, takže... A pak, že jsi měl ještě dva další zápasy, který jsi vyhrál, takže... Jo, myslím, a jako to byly... Až pozitivní bilanci. Mám pozitivní bilanci, ale pozor, nemám jí oficiální, protože pak to byly exibice, takže to se nepočítají, že mám oficiální. Na Sherdogu mám 0-1 s Vítěm Vávrou. Jsem prohrál, končil jsem kariéru. Ale to bylo, ne, to jak já na to vzpomínám strašně jako dobře, přestože ten první zápas je fakt nepamatuju si ho, jsi tady taky s někým o tom bavil, jako fakt zhora. Pamatuju si, nejvíc si pamatuju, že jsem věděl, že nesmím začít low kickem, tak jsem začal low kickem, Vítě ho chytil a hned jsme šli dolů. Tak tam mě byl, že jo, do armbaru mě chytil, všechno jsem to nějak jako přežil, v želvě mě strašně byl, pak jsme se zvedli, dostal jsem koleno, měl jsem takhle nafouklou. Si pamatuju, že to vůbec nebylo, to bylo jenom tupá rána, jsem se takhle zvedl, ať jsem cítil, jak tam jako se to nafukuje. Jo, ale nebylo mě nic, to bylo všechno taky jako bizarní, jo, úplně jak když se koukáš na film, ve kterém hraješ jako hlavního záporáka, no, dostáváš jako bytí, no. No ale tady to vlastně, jakoby to, jakým způsobem jako to tělo reaguje, strašně zajímavý. Já jsem kdysi překládal jednomu instruktorovi, který tady byl a on dělal výzkum ve švédské armádě a dělali pro policajty vlastně výzkum toho, jakým způsobem funguje vlastně jakoby vybuzení tepu jako hormonálně a jakým způsobem funguje jako fyzickou námahu. Jo, proto mi ho bloma. No, ten, to bylo Rune, podle mě tenkrát. Ano, pro Runeho, a oni dělali zajímavou věc, oni byli domluveni s nějakýma benzínovými pumpama a oni jakoby šli vykrást. A měli na sobě prostě pásy, měli na sobě všechno možný, všechno se to natáčelo, to samý na sobě měli ty lidi na té pumpě. A oni nevěděli, kdy tam někdo vlítne, jako věděli, že by je někdo mohl a to. A vlastně vytvořili jakoby takovouhle umělou situaci, vlastně jakoby takovýhle přepadení. No a zjistili, že vlastně jakoby ten, že ty můžeš vybudit vlastně ten puls pomocí hormonu jakoby mnohem víc, než jakoukoliv fyzickou jakoby zátěží. Mm-hmm. Že ty prostě ve chvíli, kdy se dostaneš jako pod psychický tlak, tak se můžeš úplně vycucnout, jakoby fyzicky v podstatě.
aniž by si vůbec použil jakoby to, jak si fyzicky připravený. Jo, a to potom oni samozřejmě, když připravují jakoby vojáky nebo když připravují policajty na ty situace, tak s tím musí hrozně pracovat, jo. Protože ve chvíli, kdy ty seš, ty můžeš mít fakt jako naběháno, můžeš mít strašnou fízu a pak dostaneš jeho bombu a nebo najednou na tebe začne někdo strašně řvát a ty se, a ty prostě fakt jako zmrzneš. A to třeba, to platí v zápasech, platí to i v sebeobraně, že ve chvíli, kdy ty najednou jdeš třeba poprvé do nějakého CQBčka, jo? Že řekněme prostě si pronajmeš barák, teď to musíš projít a teď tam na tebe vyskakují lidi, teď na tebe řvou, ty můžeš tu situaci udělat relativně jakoby velice naživo. Jo? A teď úplně krásně vidíš, jak ty lidi, někdo funguje, někdo nefunguje, jak ty lidi, někdo to má nastavený tak, že prostě okamžitě jde prostě mlátit, někdo to má nastavený tak, že vůbec, jo? Že se tam strašně jako projevují tyhle ty věci. Ale to, co je dobrý, je, že tohle všechno se dá jako ovlivnit tréninkem. Ty nezměníš to, kdo seš, jasně, ale můžeš na základě nějakého cíleného tréninku měnit to, jakým způsobem reaguješ v různých situacích. A tohle je hrozně dobrý jakoby s tímhle tím pracovat, podle mě, jak z hlediska jako sportu, tak z hlediska té sebeobrany. Protože když se s tím vůbec nepracuje, a to si myslím, že byla jakoby obrovská chyba třeba těch tradičních bojových umění, kde se jako třeba nespárovalo, jo, anebo kde ten sparring byl strašně omezený a oni potom, když vidíš, když mají nějakou tu výzvu, jo, jak jsou třeba teďkon, že jo, ten týpek v té Číně, že jo, MMAčkař, který jako vyzývá, že jo, ty mistry těch tradičních bojových umění, ty lidi vlastně vůbec netušej, že můžou dostat jako hroznou bombu a co potom dělat, jo. No a to je jakoby chyba v té výuce prostě, ty sporty tradičně se používaly k boji, takže ty lidi prostě to no, ale časem prostě, ale že prostě no, jak to bylo potřeba, tak už ne to. Ale ještě jsem si vzpomněl jednu věc zajímavou k tomu výzkumu. Bylo, oni to dělali opakovaně na tu jednu benzínku, takže třeba během dne, já si nepamatuju kolikrát, ale xkrát tam přišel stejný lidi a bylo geniální v tom jako vidět, že oni dělali debriefing po každém tom kolečku. A že třeba, úplně si vymyslím ty data, já si je nepamatuju, ale rámcově. Ten, co byl ten prodavač na té benzínce, ty tam vlítlo, oni dělali, vlítli, vykradli je, odjeli, udělali debriefing a on říká, no byl jich 6, měl zelený tričko, vypadal takhle, byl takhle velký, měl fousy a tak. Tam nebyl nikdo v zeleném tričku, nebyl, všichni byli oholený, měli kukly. Že ten mozek, jak vlastně je to takový tlak, tak si začíná, aby to bylo zkousnutelný ta realita pro ten mozek, tak on si to dovybarví. Jo? Je to mlha, totálně jsi v takém stresu, že pro tebe je to mlha, ale aby to jako bylo pochopitelný, aby to tvoje jako, nebo vědomí vlastně jako zpracovalo, aha, tak si to všechno vybarvili. A dobrý bylo, zajímavý bylo, že to bylo i z druhé strany, že i ty útočníci, který přece byli jako, nedělali to, protože museli, protože to bylo jako dohodnutý, jo? Nebyli to opravdu, jak to říct, no, opravdový jako zloděj, jo? Tak měli taky obrovský tepovky, taky vlastně vůbec nevěděli, kolik tam bylo lidí za tou pokladnou, nebo kolik jim dali peněz, nebo jak dlouho to trvalo, že měli třeba pocit, že to trvalo 10 minut a trvalo to 20 sekund, jo? Tak úplně povědomí se totálně změní. A to je něco, s čím se přesně musí pracovat, jak v bojových sportech, tak v sebeobraně. No, co je dobrý potom vědět, třeba když lidi jakoby vypovídají, když se něco stane, no, sebeobraná situace, a teď tam 10 lidí vypovídá, že jo, co se stalo. Jo. A proto mi třeba v té sebeobraně, jakoby, tam je strašně důležitý ty lidi naučit, že ty neřveš jenom, že nechceš problém a že to je jenom proto, jako, že nechceš problém. Ty to řveš, protože ty chceš, aby všichni v okruhu 50 metrů slyšeli, že ty si měl ruce takhle a řval si, že prostě nechceš problém, než toho člověka prostě jakoby trefíš. Jo, protože když ty mu řekneš potichu, hele kámo, já fakt nechci žádný problém, a pak ho prostě sekneš. Tak ty jsi za toho hajzla, který... No tak jeho kamarádi všichni řeknou, ale ten ho trefil, to je jasný. A všichni ostatní řeknou, já nevím, oni si tam spolu povídali a prostě on ho potom trefil. Jo. A teďkon ty musíš ty lidi v rámci té sebeobrany připravit na to, že se to nějak takhle vyvine. Jo. A to jsou jako zajímavé věci, které jako třeba že ve sportu neřešíš. Jo. Ve sportu prostě furt máš ty pravidla, furt je tam ten rozhodčí a když to skončí, že jo, no, tak je tam doktor a všechno. A tohle právě já strašně nemám rád, takový to, jak jako jeden čas mi přišlo, strašně dělalo, jakoby, kdo by koho jako přepral, jo? Nebo jakoby, víš, jakože... A tak to je klasika, prostě musím si poměřovat, jasný, kdo má větší, že jo? Ale jakoby, vem si prostě takový to, jakože, jaký bojový umění, nebo jaký bojový sport, nebo jaká sebeobrana je nejlepší, jo? A jako první otázka moje v tuhle chvíli je, jakoby, jaký je kritérium toho, podle čeho pozná, že to je nejlepší. Je to, že ten člověk zmlátí všechny ostatní? Určitě, pokud se budeme bavit o tom, že chceme vytvořit dokonalýho pouličního nějakého rváče.
je tohle to kritérium sebeobraně, který ty chceš? No není, že? V sebeobraně to kritérium je, že ten člověk se nedostane do toho. Když se do toho dostane, tak to sklidní a odejde z toho. A když to nesklidní a něco se stane, tak on to vyřeší co nejrychleji, že potom zdrhá prostě. A ještě to vyřeší tak, že ho potom nezavřu. Jo. A nějaký jakože plácnem si a teďkon kdo je lepší, tě vlastně vůbec nezajímá. Ty naopak jakoby, a to je hrozně, ty nikdy nechceš být jakoby v symetrickém boji v sebeobraně. Víš, jako ve smyslu, že byste si řekli, OK, kámo, jdeme ven před hospodu a tam si plácneme a teď jako dáme ruce v pěst a budeme se prát. To nechceš, jo? Pokud to úplně přeženu, tak co já chci, aby viděl ten člověk na té sebeobraně, řekne, OK, já s tebou půjdu ven před toho hospodu, ten druhý se otočí a on ho vezme prostě úplníkem po hlavě, jo? Jo, to je jako je to přemýšlení z hlediska sebeobrany. Samozřejmě, že tohle by pravděpodobně bylo v rámci nutné obrany, ale já nechci, aby ten člověk, kterýho já trénuju, nebo který jakoby je připravený na sebeobranu situace, přemýšlel v rámci nějakých sparingových nebo zápasových jakoby pravidel, anebo jo, ten jeho mindset má být úplně jiný. A proto jakoby, já si myslím, že to je jako srovnávat prostě dva úplně jakoby odlišní sporty, jo. Takže na jednu stranu, já tam mám lidi a já je naučím prostě nějakým způsobem bouchnout, nějakým způsobem kopnout, stávat ze země a všechny tyhle ty věci, ale potom je naučím základy první pomoci, základy nutné obrany, aby věděli, musí vědět, co říct, když přijedou policajty, nebo spíš co neříct, a milion dalších takovýchhle věcí. Jo. Takže je jasný, že když ty vezmeš člověka, který ke mně bude chodit na kurz půl roku, a potom vezmeš někoho, s kým budeš jenom boxovat, a oni budou boxovat po půl roce, no tak on nemá šanci vůbec. Já on to strašně schytá. Ale z hlediska přípravy na sebeobranou situaci si furt stojím za tím, že jako celek je to něco, co musí být takhle. Že nestačí jenom naučit toho člověka se prát, protože on se může ocitnout v x situacích, kdy to řešení té situace bude mnohem lepší, když prostě tam ta rána nepadne. Jo? Takže jo, a je to těžký pro mě, protože já miluju jako bojový sporty. Já je dělám od mala, že já od 6 let dělám celý život bojový sporty nějaký. Jako. Ale a potom bylo pro mě těžký, když jeden čas vlastně jakoby hrozně mi přišlo, že ta komunita jako těch bojových sportů jako strašně se obracela asi na Krav Magu a myslím, že byly důvody. Myslím, že to celý vzniklo díky tomu, že jeden z, jako, z reklamních argumentů určitě byl, jsme nejlepší bojový sport na světě. Tím si o to jakoby Krav Maga řekl určitě a musel tomu dojít. A bylo tam jakoby spousty aspektů, se kterými já vlastně souhlasím. Jo? Kde si tam jako naběhli do toho a kde si myslím, že ta kritika je absolutně na místě a kde já to vnímám úplně stejně. Ale pak si myslím, že naopak, jakoby, co třeba Krav Maga udělala je, že podle mě přitáhla obecně jakoby k bojovým sportům lidi, kteří by jinak tam v životě nedostali. Prostě nikdy. Jo? Díky marketingu, díky tomu, jak působilo prostě. Já když jsem začínal, řekněme někdy, já nevím, kdy to bylo, 2007, byla první třída. 2007 vlastně jakoby se sebeobranou, tak jakoby nebylo jako běžný, že by holky třeba chodily na sebeobranu. Vůbec. Když se řeklo sebeobrana, tak jsi měl pár klubů a tam byli prostě velký týpci, většinou vyholení, který prostě jako byli tvrdý a byl jasný archetyp toho, jak ten člověk vypadá. Jak vypadá ten trenér, jak vypadají lidi, co tam trénují. A Krav Maga tomu to úplně změnila. A myslím si, že jakoby v mnoha ohledech to udělala dobře a pak v mnoha ohledech prostě jasně, tam je tisíc věcí, co můžeš zkritizovat, jo. A neřeknu ani slovo vůbec. Ale je to prostě, jsou to podle mě věci, které se můžou jako velice dobře doplňovat a přišla mi jako hrozná škoda potom najednou vidět, víš, jak jako to prostě jako... Ale jak říkal Honza, i ten negativní reklama ve finále, jako teď je to mnohem klidnější, si myslím, i díky spoustě lidem, kteří tu Krav Magu dělají jako jinak. No jinak, na dobrý úrovni prostě, to je... Jo, přesně to máš třeba, to je jako vždycky, když koukám na jeho posty jako z tréninku, co s těma lidmi dělá, to je super. No to je třeba člověk, který bych jako nechtěl nasrat vlastně. Já jsem hrozně náležitý kamarád, protože co s tím chce dělat, ty. No nic. Ale ještě mě to vnuklo, jak jsi tady povídal o tom, že vlastně ty to z hlediska sebeobrany, ty nechceš jako bojovat ten rovný boj, ono vlastně z hlediska bojových sportů tak nikdy, ne. Jo. Jasný, když prostě víš, že ten typek má perfektní zadní, jak si řekneš, ne, já ho trefím svojí zadní první, no tak to je jasný, jak to dopadne, že jo. Ty ho potřeš na zem, protože víš, že tě jako sundá, že jo. Takže hodně často, že a pak se dostáváme i k tomu, že je to nějakým způsobem o tom egu, že jo, to, který ty prostě musíš nějakým způsobem potlačit, aby si tohle to uvědomil, aby si se nenechal jako tím, že on tě trefí jednou a ty to trefí
zastavíš, tak ne, že mu to půjdeš vrátit, ale uvědomíš si ještě víc, že ten gameplan, co jsi jako naplánoval, je důležitý, ať už je to v té sebeobraně, kde ve finále pak, v čem se to podle mě hodně odlišuje, jsou ty ostatní osoby, ať už na straně tvojí nebo toho té protistrany. Prostě nemůžeš počítat, nemůžeš se být jako s třema lidma a nemůžeš se být za tři lidi, když tam máš svoji rodinu, svý kamarády, maminku, tak je to strašně těžký ty situace řešit. No a je to úplně jako jiný pohled, no, na to. A mně se to jako taky nelíbí, ale už ten jako ta vřava kolem to už je tak dlouho, že mi to přijde, buď se to uklidnilo, anebo já už jsem to přestal vnímat. A možná i protože já jsem vlastně, jak jsem povídal o té třídě, že mi skončila, tak to byla moje poslední třída a já jsem se v tu chvíli jako rozhodl, že si dám od sebeobrany vlastně pauzu, protože jsem zjistil, že jako učit jitsu a dělat jitsu mě baví momentálně víc z toho důvodu, že jsem se právě od tohle všeho mohl odprostit, jo? Že se nemusím, jak to tady Honza vyjmenovával. Pro mě to bylo tak strašně studijně náročné, abych prostě pořád udržel krok s nějakýma základníma výzkumy, abych dočítal knížky od třeba Rodyho Millera, který toho napsal mraky a považuje se za jednu jako z největších autorit, co se týká nějaký filozofie k tomu, jak se jako bránit. Rozebírá psychologické modely útočníků nebo traumatizovaných lidí a jak k ním přistupovat potom jako k tréninku. Jak je toho jakoby tolik, že jsem seděl, jak jsem seděl jako na dvou židlích, že mě strašně bavil jako sport, BJJ, a strašně bavila sebeobrana, jak jsem si řekl, že tohle mě žere mnohem víc času, protože je to jak dělat MMA na třetí, protože tam je toho strašně moc. A ještě jedna věc, která byla možná asi důležitější než tenhle poznatek, bylo, že ta sebeobrana je vlastně strašně negativní. Jo, ty na konci vždycky utečeš, ale furt někdo podá, kope do rozkroku, jsou tři nebo jsou čtyři, ležíš na zemi, dupou na tebe a jako furt se o tom bavit, je to jako náročný, je to prostě náročný. Já jsem si uvědomil, že když někomu ukazuju, jak dělat backscoot na zemi a je mi vlastně jedno, že ten člověk na mě leží a já jsem tam vlastně v pohodě, já vím, jak se z toho dostat. A když se z toho nedostanu, tak jediný, co se stane, je, že někdo dostane dva body. Tak se dostal dva body, jo? A je to pohodička, jo? Nechcete se tam dostat? A když jo, no tak budeme mít něco pozdějc. No a když to poděláte? Tak klepneš a jsi vlastně v klidu. A je to pro můj mysl, to je momentálně strašně jako uvolnící, že se můžu soustředit na srandu, jo? Že to je furt je to sranda, je to sranda ten sport. Narazil na jednu věc, mě vždycky jako krafmaze, já mám jakoby respekt kluškovi Tomášovi, prostě, který je výborný, já vím, že ty věci fungují, když se dělají na úrovni, takže jako určitě, ale mě tam vždycky nikdy neseděl ten, měl jsem pocit, že motivem k tréninku krafmagy je strach. Když to motivujeme k tréninku sportu nebo bojového sportu, je prostě jakoby zábava nebo chuť. A tam jako já mám takový velký rozpor a proto radši tou sportovní cestou než touhletou. No. Ale to je i ta motivace těch lidí, kteří vlastně, když si vybírají ten bojový sport, teda respektive když si vybírají to, že půjdu do toho bojového sportu a koukají se na ty sebeobrany a vidí ten marketing té krafmagy, kde něco zhubnu, něco se naučím a jako budu se mě bránit. Jo, a ty mají takhle celý balíček. Protože oni vlastně nemají tu preferenci, jo? Že nelíbí se jim moc MMA, jo? Karate, vlastně jako nevědí, jsou úplně nepopsaný, tak ta Krav Maga marketingově jim dává smysl, protože budou fit, zubnou, něco se naučí, budou se mě bránit, budou u mě bránit svých blízký, je to jako pro ně celý package, jo? A hodně často k nám chodí inteligentní lidi, kteří si to racionálně řeknou, že to je dobrý. Jo? A proto logicky se potom z těch 20 lidí po tříměsíční pauze vrátí 5, protože ty důvody třeba se změnily, nebo už mají pocit, že tyhle ty potřeby, se kterými tam vstupovali, už se třeba částečně naplnili a tím pádem je to nežené jako zpátky. Když to přesně ten člověk, který prostě 3 měsíce teďka už všechny videa na YouTube jako viděl a teď potřebuje si to jako zkusit a někoho, tak to je úplně jiná motivace k tomu to jako dělat, jo. No a pak přesně, jak jsem se bavil dvakrát o tom, že se to pak prolíná, no, logicky, jo. Jo, určitě. Určitě já mám pocit, jak jsi říkal, že jako Krav Maga a bojový sporty byly oddělený, taky bojový sporty mezi sebou byly jeden čas hodně oddělený. Ale teď se tak jako pěkně všechno propletá, to je jako, a to je správná cesta. Já se tak díky tomu to jako leze nahoru. A jak se jako hejtujou, že BJJ má takový, když se podíváš hlavně tak jako globální, já nemyslím ani tak českou komunitu, ale když jsi třeba na Facebooku v nějakých skupinách, kde 100 000 jako lidí, co žerou BJJ, tak tam hodně často probíhají hejtovačky těch jako úplně jako aikida a těch stylů, které jsou jako hodně tradiční a jsou to prostě, nevím, x set, možná 1000 let. A tak jako jasně, že Grandmaster v aikidu podlehne nějakým blue beltovi v BJJ pravidle v pohodě. Jo, ale teď jsem zapomněl, proč jsem to chtěl říct. A co jsi říkal? Ty jsi šla hejtovačky na aikido, BJJ skupině. Jo. A
tam byla nějaká strašně hluboká myšlenka. Kurník, to mě mrzí, že oni, doufám, že oni nepřijde, doufám, že ještě vypadá. To nastartuje. Jako za mě všeobecně ty tradiční styly mají jako něco do sebe, já jsem začínal na karate. Mm-hmm. A mám proto jako furt jako velikánský respekt a spousta lidí v tom karate je na strašně vysoký úrovni a furt toho čerpám. Jako, určitě to není k zahození a už vůbec ne jako povrhování tyhle věci. A oni hlavně občas jsou tam jako skrytý ty věci jenom a nepoužívají se, že jo? Když se podíváš jako na to špičkový MMA, tak tam jakoby je spousty věcí, které se furt jakoby v tom postoji nepoužívají. Mm-hmm. A potom, že jo, někdo přijde najednou, najednou to začne používat a najednou jsou tam jakoby frontkicky prostě rovný do obliče, calf kicky a prostě elbow, spinning back fist, milion různých věcí. Jednu dobu každý side, dělal spinning back fist. Jo. Sidekick najednou začal používat, že dobře, trošku změnili postoj, uklet si věci z vinkcům. A najednou to funguje, že jo. Takže jakoby ono, tam máš takovou jakoby obrovský penzum vlastně jako znalostí, že jo, a věcí, který prostě jenom někdo potřebuje přijít a říct prostě jako jo, tohle to se použít prostě dá, že jo. Já bych si vzpomněl, co to bylo. Já jsem právě u těch tradičních bojových sportů i umění je jedna strašně důležitá věc. Jednak je to ta přenositelnost z toho mistra na mistra, že hodně často dneska, tím, že je rychlá doba, YouTube, tak ty vlastně vezmeš techniku a hnedka ji jako adoptuješ. Jo? Dřív to samozřejmě takhle nebylo a ty lidi to museli obrovský, jako, obrovským způsobem drillovat a nasát to a pochopit, proč to tak je. A proto já si myslím, že třeba i zdánlivě jako nesmyslná technika, pokud ten člověk ji dělal 100 000krát, jo? Že Bruce Lee, jeho kvóty, jako jeden kop, který děláš 100 000krát versus 100 000 kopů, který každý uděláš jednou, tak koho se bojíš víc. Tak kolikrát ty věci prostě fungujou, ale oni by jako normálně, ty si je pak zkusíš gymu a oni nefungujou. No nefungujou, protože si je neudělal 100 000krát. Mm-hmm. Ale když já budu mít ruce u pasu a budu ti tady vykrývat kop, tak to nepůjde. Ale když to udělám 100 000krát, tak to třeba bude fungovat. Ale teď jsem si to vymyslel. Ale jo, že aplikuju to takovým způsobem, že to jako bude fungovat. Jo. Třeba to je proti nějakým principům základním, který třeba může být v jiném systému jako core. Ale tady to najednou fungovat může, protože to v té situaci prostě funguje, protože jsem se to naučil. Protože to nějaký divný úhyb, vždycky mě fascinovalo Mačenko s tím, jako co dělá, jak mizí. Jo? On tam není, on prostě fyzicky, ty lidi mají 40 KO, 40 výher, 0 proher a Lomačenko zmizí jako z dohledu, oni ho prostě jako hledají, jako kam šel. Jo, to je, a tancoval, no. Ale to je prostě podle mě obecně jakoby změnou té doby a jako všechno se zrychlilo strašně. A jako ta trpělivost prostě jako není podle mě taková. Já když vezmu, že jo, já jsem začal s judem, to jsem dělal nějak třeba o 6 a potom v pubertě vlastně jsem dělal karate. A karate, že jo, tenkrát bylo takový, že vlastně jakoby ty si dělal jednu techniku, dokud ten mistr vlastně jako nerozhodl o tom, že už ji umíš tak dobře, že ti ukáže další techniku, že jsi to zasloužil. Že jo. A tohle to jako dneska zní jako úplně šíleně. Bizárně. Ale vlastně to je jako hrozně dobrý, jo, protože ty prostě jakoby máš něco zmáknutýho, fakt jako dobře, a potom jdeš dál a dneska je to úplně opak, že jo, dneska jakoby ty lidi by byl nejradši, kdyby se na každém tréninku naučili tři nové věci, jenomže to není, že ty se naučíš tři další věci, ty se podíváš na tři další věci, jo, a ty můžeš takhle trénovat 5 let, dvakrát týdně se podívat na 3 nové věci, ale nic z toho prostě reálně neumíš, jo. Takže potom prostě tam je to vždycky jako ta kvalita, kvantita je strašně těžká, jo. A pak ty si musíš říct, podle mě, když trénuješ, jestli trénuješ proto, aby si byl jako dobrý v tom, anebo jestli trénuješ proto, že tě to jako baví, chceš si tam jako pokecat, a jo, jako jaký jsou ty důvody. Já třeba, když někdo bude chodit na sebeobranu a nebude nikdy spárovat, tak já to beru, nespáruj, ale nebudu mu to prezentovat tak, že tohle je něco, díky čemu se potom ubrání. Bude to dobrý fitness pro něj, zabouchá si do pytle, je to všechno v pohodě, ale když nebudeš nikdy spárovat, tak budeš mít problém ve chvíli, kdy ti někdo prostě trefí do ksichtu. A takhle je to jakoby se vším. Jo? Když bude ten člověk prostě se každý trénink dívat na 5 různých věcí, ale nikdy nezůstane u té rutiny, prostě, která tam prostě být musí. Že? Ty nikdy nebudeš dobrý v ničem, čemu nevěnuješ ten čas. Jo? Nikdy. Jo, a tohle je něco, co mám pocit, že, jako, že lidi, kteří to jako nezažili nikdy, si vůbec neuvědomují, kolik jako práce. Já úplně nenávidím jako diskuze fanoušků MMA třeba. Jako fakt, mě to úplně jako mě to fakt jako ničí. Já s tím takovým času ubližuju, že si to přečtu. Jo, protože
tam máš prostě lidi, kteří nikdy nebyli na jediném tréninku, nikdy nedostali ani facku prostě, jo. A oni hodnotí člověka, který za nulový peníze v podstatě dělá věci, které jsou příšerně těžké. Dělá to, když je zraněný, když je nemocný, když prostě má problémy doma, on furt prostě na tréninku, operace za tamhle za měsíce, jo, prostě jako je to šíleně náročné. Je to něco, co vlastně jakoby, jako být profesionální MMA zápasník je podle mě něco, co zvládá tak strašně úzká škála lidí, jako, protože je to tak hrozně těžký, jo. A potom máš tady toho člověka, který jako přijde a tím on tam napíše prostě, on to hodnotí, jako. On hodnotí, jak ten člověk zápasil. On je schopný mu tykat a říkat mu, jaká je sračka, že on pro, jo, a takovýhle věci. A to mě třeba, mě to strašně dotýká tohoto jako, protože je to jako uráží hrozně, jo. Že vlastně jako kam jsme se to dostali jako společnost, když ty můžeš prostě, hele, kdyby se tohoto stalo, tam někde v Japonsku, si to představ, jak jde ten samuraj prostě s tím mečem, a teď k němu přijde nějaký týpek, co nikdy netrénoval, teď na ně flusne a řekne mu, ale ty jsi úplná sračka prostě, ty ne... tak on ho zabije na místě, jo. A prostě po právu. Víš, jakože, jo, no. A teďko tady dneska prostě, představ si, kdyby to bylo stejně prostě. Představ si, kdyby ten týpek prostě měl přijít tamhle do tělo, což jenom se jednou za čas stane, oni to pak natočí, že jak strašně dostane a je to super. Ale stává se to málo kdy, jo. A podle mě by to mělo být tak, že prostě pokud nemáš reálnou zkušenost s nějakým plnokontaktem, tak bys vůbec neměl komentovat nic, co se to, vůbec prostě. Prostě nemáš právo na toto komentovat. Jo, protože nechápeš tu zkušenost, vůbec to nechápeš. Já jsem strašně souhlasím. Jo, a kdyby to takhle bylo, tak prostě ty diskuze budou úplně v pohodě. Ale tak to bude 6 lidí, že jo, na té diskuzi, že jo. Ale bylo by to super. No, jo. No nebylo, že jo, protože by tam, to je no. Přesně ten kolotoč. Jo, ale jakoby tohle je třeba něco, co mě no. Hrozně vadí. V tomhle jsem si jako český fanoušek ještě hodně učit a dozrát. Ono to bude, oni ty lidi začnou, přestanou pískat, když to bude na zemi a pochopí, že jako gilotina ze spodu z mountu jako asi není úplně technika, kterou jako se nám jako utáhnout někdo a tak. A bude to trvat. Myslím, že jsme na dobré cestě, že jako to, skrz to MMA já tak trošku doufám, že i ten grappling se vytáhne, protože ve spoustě státech, skoro bych řekl ve většině státech je MMA jako za grapplingem, jako co se týká toho, kolik kolik lidí navštěvuje ty tréninky. Ale to si myslím, že se u nás stane taky. No jo, to jako určitě. My se o to jako snažíme. A vám to daří zrovna teda, k tomu no, jsem se chtěl jako vejdovej teda taky dostat, ale no. To je přesně to, co říkáš, že jako ten grappling furt je pro toho běžného člověka jakoby přístupnější než to MMA, který je prostě o něco jakoby náročnější na to tělo, tak to prostě je. Dobro. A těch lidí tam bude chodit víc a je to dobře, a bude to super. Já si tak no. Myslím, že to bude dobrý, že ty lidi jako vlastně se tam naučíš právě úplně stejně, když do toho šlápneš, tak je to tvrdý trénink a nechceš jít druhý den na další, ale jako taky občas sneš loket, no, ale je to milé, že jo. Jasně, jako i tam se stávají úrazy, jako není to úplně procházka, o tom žádná. Jenom to nepůsobí tak blbě, jako když někdo mlátí do hlavy na zemi. Ale je to přesně jenom o tom, že ty lidi potřebují znát ty příběhy, že jo. To je přesně to, co se snažíme, že jo, dělat jako v grappling challenge, jo. Protože jako UFC dalo vlastně blueprint na to, jak dostat mezi lidi jako bojový sport, jo. A ten blueprint je jednoduchý. Ty prostě potřebuješ, aby ty lidi se dokázali tam s někým ztotožnit. A zajímalo je, co on bude dělat, že jo. Ve chvíli, kdy uděláš tady prostě letáček a tam dáš nějaký fotky lidí, no tak to nikoho nezajímá, že oni ty jména neznají prostě. Ale co ho zajímá je, když si přečetl tamhle prostě včera v Blesku o tom, že já nevím, někdo tamhle fotí nějaký fotky, anebo prostě mu umřel táta, on teďkon trénuje, že jo, jako, jo. A teďkon to je přesně to, že jo, o co jakoby podle mě se snažíme, nebo a to je spíš jako Martinovo, že jo, tady ten určitě. No a to, co se děje, tak jakoby Choctopus, jak je to dlouho, co funguje Choctopus? My jsme vlastně začali tak nějak, 2014 jsme se s Honzou rozhodli, že založíme firmu a vlastně na doplňky pro bojový sport, nebo na věci. To se teda nejmenovalo Choctopus, ale Měli jsme skvělý obchodní plán, že? My jsme chtěli prodávat Rashgardy. Jmenovali jsme se Rashgard.cz, to je neprostřelný. Ale to je geniální, jako ta naivita. No. A ještě jsme vymysleli, jako, my jsme šli jako hloub, že? My jsme udělali něco, co se jmenovalo Neshop. To znamená, že budeme všechno jako dělat těm lidem na míru a že to bude strašně jako customized. Což je jako dobrý plán.
je to fakt blbej. Ve chvíli, kdy ještě v roce 2014 dělo grappling asi 16 lidí prostě a MMA jako 30, tak a to stalo na tom mě peníze tak dva. No, úplně šílený, no. Takže od toho jsme rychle jako opustili a udělali jsme tři takový designy, Žolíka, Human Weapon a právě Choktopus. Choktopus a podle toho se to potom vlastně pojmenovalo jako přebrandovali. Škrtnicí chobotnice, no. Vlastně tam je tak, tam, ten Rashgard, to je tam chobotnice kolem krku, jako Choking Octopus. No, protože my jsme původně, že... Hele, my vlastně, jak jsme se známili s Martinem, bylo to, že jsme jako teda trénovali, že oba, ale přes hvězdní války v podstatě, že jo, nejvíc. Hvězdní války, UFCčko, podle mě, jo. To byly, že jsme... Jo, ale že jsme jako hrozný díce, jakoby ve smyslu a. prostě jako sci-fi a hvězdních válek a milion dalších věcí, jako. A vlastně, že jo, to byly ty začátky, tady byly nějaký shopy, který vozili, jakoby americký značky, ale tenkrát všechno byly jako lepky, strašně bylo všechno tvrdý takový, jo. A my jsme jakoby chtěli něco jako jiného. My jsme původně chtěli pro sebe ty věci, že to nebylo jako, že bychom chtěli dělat jako show. My jsme chtěli pro sebe, anebo třeba pro klub, jako, že bychom to udělali. No a nelíbily se nám prostě tvrdý nápisy a jenom prostě samý lepky, no takže jsme si řekli, hele, uděláme, chtěli bychom, aby to bylo fakt jako hodně kvalitní, je nám jedno, kolik to bude stát vlastně, protože to děláme pro sebe, jo, nebo jakoby nesnažíme se cenu dostat, protože hele, to je jednoduchý, když to uděláš v Pákistánu, no tak se dostaneš najednou na půlku, na třetinu té ceny, jo, ale je to tvrdě vykoupen, prostě, jo, a nejenom prací tamhle u bojích prostě dětí v Pákistánu, jo, ale je to jedna z těch věcí taky. No a takže jsme chtěli, aby to bylo kvalitní, aby to bylo zajímavý, aby to bylo jiné než to, co tady dělají prostě ostatní lidi. Aby to bylo něco, co fakt jako vydrží. Víš, jakože produkt, za kterým si fakt jako můžeš stát. Jo, že to někomu dáš a on prostě za 10 let ještě tamhle v tom bude trénovat a bude říkat, ale jo. To byl kámen úrazu hlavně naší firmy, kdy já mám furt doma Rashgardy, který se vyrybili v roce 2014 a furt drží, že jo. Takže to chápu, proč se tam dělají ty kurvítka, že jo, dva roky. Já mám telefony Xiaomi a vždycky 2 roky plus minus 2 týdny. A hotovo. Black screen, no. Prostě. A hotovo, jako... A to je velmi, no. Je to moc kvalitní. Je to dobrý, no. Ale tak pak jsme vlastně to začali maličko rozšiřovat a dlouho potom jsme vlastně zjistili, že jdeme podobnou cestou právě jako Míra Sobotka za Jaši, že to bylo výborný, když jsme mě seděli na jednom meetingu, jak on to úplně říkal, a jim se říkal, to je úplně stejná cesta, jako co on šel, akorát jsme 20 let prostě pozadu, pozadu. A no a pak se to nějak jako rozjelo jako do Choktopus, protože to byla jenom značka jako Choktopus jako těch věcí. Ano. A my jsme ale už od roku 2012 s Honzou tak nějak na sebe měli otevřený tělocvičny na Podbabě, kde jsme učili krav magu. Od 2013 jsme se přesunuli na Letnou, kde jsme teda jako doteď, tam jsme učili čistě sebabrnu. No a 2017, já jsem potom byl nějak ve státech chvíli, a takže to tady Honza dělal sám. A pak, když jsem se vrátil, tak jsme měli možnost získat právě prostory na Pražočce v Praze, u toho bazénu, kde nás tam zrekonstruovali tělocvičnu. Dřív tam byl jungle, mimochodem jsem zjistil, že tam jako xx let zpátky tam byl jungle a Nando to tam učil. Ale dostali jsme tam jako nabídku, nebo takhle, bylo by se výběrový řízení, my jsme se to zúčastnili, vyhráli jsme to a říkali jsme, hele, ale pojďme to jako dvě tělocvičiny jako neutáhnem, z hlediska toho, že já jsem ještě v tu chvíli pracoval furt na full time v korporátu a nebyl jsem schopný tam dát tolik času do toho a říkali jsme, tak to pojďme rozšířit o něco, co nás jako zajímá. No a oslovili jsme Ríšu Andrše, kterýho jsme znali, nebo já jsem znal z Penty. Jestli by tam neodevřel s náma prostě pobočku, s tím, že on v tu chvíli, nevím, jestli byl z někdy za ním na Hamru, tam někde, po Černice, no daleko, někde, jako je to Praha, ale jezdil se tam půl hodiny autobusem, jako, takže šílený. A on řekl, jako jsme se dohodli, že to uděláme a nastěhovali jsme se tam. Tam první léto bylo šílený, bylo 7 lidí na tréninku v grapplingu, v září už to bylo super, rok na to tam praskalo ve švech úplně a přišla druhá jako možnost pronajmout si prostory v Poliklinice Stříškov, tam se parka byl, tam jsme teď, tam máme 2 sály a když to přišlo, jsme říkali, hele, tak to pojďme zkusit a vlastně to bylo dobrý, než jako před tou koronou to bylo super, že jsme opravdu všechny ty 3 lokace, no, na Letný Honza hlavně kickbox a krav magu, na Pražičce se to trošku mixovalo, kde jsem byl já s krav magu a s BJJ. A ten Stříškov byl vlastně hlavně BJJ.
No a postupně postupem času se k nám přidala ještě vlastně Jinka, která nám řeší hlavně dětské třídy, dětské kurzy a nejenom bojové sporty, ale nějaké cvičení. No a obecně jakoby psychologii prostě celý. Protože jakoby ta příprava, že jo, těch dětských kurzů. Já vždycky mi úplně stávají prostě vlasy hruzou, když se někdo řekne, ale jo, v tělocvičně tam chceme odevřít nějaký děti, tak to by dělal tamhle Franta, protože jeho to jako baví. Víš, jakože on vlastně jako nemusí nic moc umět, jo, protože to jsou děti. Se na to učí, ne? Tohle prostě já vždycky, když slyším. Hlavně jo. Jako táta, že jak to pochopíš o to víc. Jako. Kdo by měl být nejlepší, kdo by měl učit? Prostě ten, co učí děti, to by měl být prostě top jako člověk. Jo. A to jak z hlediska prostě, protože tam je tolik věcí, co musíš znát. Jo. Nejenom jako lidsky osobnostně, jo, protože prostě to určitě, ale i jako musíš psychologie, prostě fyziologie, to jakým způsobem, v jakém věku máš co dělat. Jo. A tohle to všechno. Jo. Takže vlastně Jinka Boušová, že jo, tam vlastně vede tu dětskou sekci celou a to se strašně rozrostlo prostě. My jsme začínali, že jo, s jednou nějakou třídou, no a teď před koronou už to bylo to strašně dětí. No, prostě, jako strašně stovky, no. No a pak ještě přišel Ondra Skalník, což je velmi důležité, yes. Tak jako pro nás jako milník, když on se vrátil, byl na Zélandu, myslím, rok, no, přes rok, a to už je asi 2 roky v březnu, co se vrátil, rok před koronou. No a odevřel tam začátečníky a teď už má velmi jako solidní tým jako amatérů a MMA. MMA a to je něco, co bychom taky hodně chtěli budovat, takže takhle máme tři tělocvičny. Teďka na tom Střížkově jsme udělali volpedy v té zadní místnosti, takže to tam bude jako mnohem víc použitelný právě na MMAčko. A máme takhle tyhle tři tělocvičny, vlastně od 2018 jsme teda začali, myslím, no. 2018 jsme začali to třetí. Je to jako hrozně hezký server, že my jsme vlastně s Martinem začínali na Praze 6 jako s jednou třídou, kterou jsme měli na půl. Jo, že já jsem učil v pondělí a on učil ve středu a tak jsme se střídali. A potom vlastně během nějakých let, jako teďkon z toho jsou, je to fakt jako už jako docela velký, jsou to jako tři velký tělocvičny, jako se sakra hodně lidma. A v každém tom odvětví už jsou jako fakt dobrý závodníci. Jo, je to jako super. A jde to jako perfektním směrem. No, uvidíme prostě, doufám, že... Dál, no. Jako vždycky někdo přijde jako, že franchise a říká, hele, ale jako ne, protože nemáme kontrolu pod tím. Je to fajn někomu dát jako tady logo a říct si za to 20 tisíc, který nás vůbec nespasej. A zároveň ti to může jenom uškodit, že ten člověk to jméno jako poškodí, který tady jako pracně budujeme. A druhá věc je, že my chceme, aby ty lidi opravdu z toho dostávali jako něco. Je to naše obživa, my tím chceme vydělávat peníze, to je jako jasný, ale zároveň to musí mít jako balanc. My chceme, aby ty lidi z toho opravdu by byli dobrý zápasníci, aby se v té sebeobraně opravdu cítili, takže se umějí bránit, nebo že se umějí obecně o sebe postarat. No a takže tohle jsme úplně jako zavrhli víceméně. Tak ale na budoucnu někdo z vašich řad prostě na vyšší úrovni. Jo, že ano, to je jediná možnost, ty lidi vychovávat sami. Jo, že pak za ním budeš dát ruku do ohně. Tak, že pak a všichni vlastně naši instruktoři, že jo, který jako u nás učí, jsou lidi, kteří jsou od nás. Jo. S tím, že jednak ty toho člověka hlavně jako technicky to může být skvělý člověk, jo, ale tím, že ten člověk tebe 3, 4, 5 let chodí na tréninky, tak to znáš, víš, jak se chová, víš, jak funguje, víš, jestli je to vůl nebo není. Tak jo, pravděpodobně na tom bude brána k bráně, že to tak jako dopadne, no a takže to je takový náš jako druhý mimo toho vlastně e-shopu jsme potom ten název jako Choktopus přenesli do těch gymů s Richardem, když jsme začali. No a pak s tím, že ale e-shop, že jo, jakoby jsme začali my dva, do dneška vlastně ještě jako jsme my dva a ty tělocvičně tam, že jo, tam už jakoby Richardinka my dva, jo, tam už je to jako velký opravdu, tam bychom... No. Tam ale tam to být musí, protože my jsme služe vedou. Jo, tam to je tolik různých jakoby věcí. No a co dál, že jo? A pak challenge, no. Dál začala Choktopus grappling challenge, jo, což byl vlastně první jakoby gala večer. Na československé scéně vlastně BJJ, že jo? Absolutně jako z čistý vody. Mně pak vlastně došlo, že ten první, že my jsme první udělali jako v tělocvičně a bylo to 8. srpna. Jo, já jsem tam byl. Ty jsi tam byl, no, jo? Jasně. A teď to furt vypadalo, že bude to venku, bude to vevnitř. Jsme přinášeli ty tatami, že jo? Já jsem byl s váma, a pak tam, že jo, ten spon, no já si to, já tam vždycky jako čmouhu, že jo, jak to jako organizuju jako primárně, tak všechno jako řeším, což je můj největší problém, ta delegace, že jo, aby někdo něco udělal. No a pak tam byl ten sport, jo, tam nám dohod Libor Kaus, že tam bude sport, tak tam s námi dělali rozhovor a pak vlastně nic, jo, pak se ta reklama se úplně vytratila, no ale ten poslední, který jsme dělali někdy, myslím, že to bylo v květnu po té minulý koroně,
když se to všechno zastavilo, jak jsme chtěli těm zákazníkům, lidem nabídnout to, že budou moci jako pomoct vrátit té komunitě těm gymům, který stojí, nějakým způsobem ty peníze zpátky nebo je podpořit tak, že budou koukat na ty hvězdy. Každý zápasník bude v 16 členní pyramidě vlastně sám za nějaký klub. A ten kluk, co to vyhraje, tak dostane nejvíc jako peněz kat z toho pay-per-view. Což jako byla noblesní nápad, si myslím, dobrý, ale jako vlastně to strašně nevyšlo z toho pohledu, že ty náklady jsou jako docela velký na tu show. A že my jsme byli rádi, že jsme jako dali něco tomu vítězovi, ale já jsem si představil, že prostě si to rozdělí, jo, tam byl jasný plán, jak si to ty lidi mají rozdělit ty peníze, nebo těch 16 zápasníků. Akorát těch nebylo dost těch peněz. Akorát těch peněz prostě nebylo. Je potřeba říct, že Choctopus Grappling Challenge není výdělečná činnost pro nás vůbec. Jako, jeden se mi povedl udělat, že jsem měl 17 000 plus, ale teda já jsem si nevzal výplatu z toho, že je to takový, jo, že to je něco, co vlastně jako dotujem. Že to dotujem, no. A že to děláme primárně, jakoby, protože pro tu komunitu, věříme, že to je něco, co má smysl a že zároveň se to snažíme dělat tak dobře a proto je to drahý, protože prostě jako utratíme hodně peněz za přenosy, protože chceme, aby to vypadalo dobře, ale... A já myslím, že je jako důležitý, že to je jako takový kolotoč, jo. My samozřejmě chceme tím zvednout povědomí mezi lidma o tom grapplingu, chceme, aby ty lidi věděli, že když budou chtít grapplit, můžou jít grapplit k nám, ale zároveň je to platforma pro ty zápasníky, který to znáš, kickboxu to až na výjimky bylo hodně stejný, jo. Když si chtěl zápasy kickbox, tak jsi mohl být mistr republiky, ale nikdo o tobě nevěděl, protože si to vypinkal na nějakým soutěži, kde bylo 300 závodníků. Jo, ale bylo to vzpomíně, ale to, hele, mostě, přesně, ano. A byla to jako jedna komunita, když to ty gala večery pozoru jako MMA, nebo respektive i jako světových grapplingových organizací jako EBI a tak, tak najednou tam, když tam to děláš dobře, je to jako pěkně udělaný, ještě je tam nějaký jméno třeba z nějakého sousedního sportu, což se snažíme tam tahat, jo, Viktor je náš kamarád a spoustu, ty tam měl právě zápas s Leoš Kondričem, tak jsou to jako lidi, kteří můžou natáhnout ty lidi jako odinut. Zápasníci většinou ten grappling, takhle MMAčkaři většinou ten grappling nějak jako vnímají, ale diváci MMA moc ne, tak bylo jako, jsme zkusili jako ten nástroj, ale asi na to ještě není jako, nejsou ty Čechy ready. Já nevím, jak to třeba funguje Octagonu, ty pay-per-view, ale měl jsem i nějaký informace jako o boxu, že taky Lucerna, že to prostě nesplňuje ty očekávání, možná protože český divák ještě není zvyklý jako platit. Já si myslím, že Octagon to teďko přes tu korunu vlastně rozběhnul, tak to funguje. Takže to funguje. Oni vlastně to měli předtím na Auto TV, že jo, to úplně zrušili. No. Takže možná potom vlastně nedali, nebo jestli to šlo přes ten Tip Sport. To ještě furt nějak jde, ale oni zase s Tip Sportem mají nějaký deal. Kamarád čas, takže tam to funguje. Ale myslím, že ty pay-per-view už jim fungují, že už to lidi naučili prostě, že dají těch 10-12 euro a prostě vidí galu, no. Což je úplně super, no. To jako. Já si myslím, že to je přesně dobrý a ty peníze hlavně putujou fakt jako do toho sportu, jo. Že když si platíš Auto TV, tak já nevím, to bude nějaký deal jako asi. Ale otázka je, jak moc to prostě bude dobrý, no, uvidíme. No každopádně my jsme jako z tohohle pohledu, protože se snažíme opravdu tu komunitu nějakým způsobem rozvíjet, tak jsme ještě vymysleli jako jeden projekt, který nám všichni říkali, no tak se musíte posunout do onlineu teďka, když jo, ta korona, jako. A viděli jsme, že jo. To taková mantra zajít výroby, viď? Ale jako já tomu rozumím, ale chceš dělat box, jako chceš dělat, můžeš stínovat, můžeš drillovat, můžeš boxovat do pytle, chceš dělat jiu-jitsu, můžeš mít panáka doma, můžeš s ním drillovat, ale chybí ti to, co jako efektivně můžeš dělat, je se jako vzdělat nějakým způsobem teoreticky, jo, a pak si to nějak nadrillovat, pak to zkusit aplikovat, až se to zase odebře. No tak nás vlastně napadlo, koukali jsme po světě, jak se to dělá hodně. A tak jsme dali dohromady portál, který je teďka úplně nový, ještě už jako běží, ale oficiálně to je velká premiéra, je to velká vlastně premiéra. Oficiální oznámení. Možná, okay. Já nevím, kdy to budeš, kdy to budeš vydávat, ale... V pátek to bude teďko. Teďka v pátek, no, tak to nejsem si jistý, jestli to bude plně v provozu, každopádně může už se tam lidi podívat. Jak ty nějakou fanfaru taky pustím, ale nemám. Badumc. Tak spouštíme portál, který se jmenuje choctopus.tv, choctopus.tv, a tam chceme združovat instruktorážní videa všech zápasníků z bojových sportů, kteří o to budou mít zájem s náma spolupracovat. Momentálně tam samozřejmě budeme my, bude tam naše Krav Maga, bude tam Richard Andr, už máme s Honzou Stachem už natočeno, a pak je tam spousta lidí, kteří ještě nejsou úplně natočený, ale snažíme se jako komunikovat s tou největší špičkou, protože ta myšlenka celého toho je, že já jako zápasník, který, ať už zápasník nebo trenér, který se zajímá o nějakou oblast, tak se budu moct podívat na nějaký kvalitní video v češtině za nějaký peníz, který mi bude k dispozici
jenom to zaplatím, mám to forever, můžu se na to pořád koukat dokola, pořád z toho čerpat. Tematicky to necháváme čistě na těch trenérech, nechceme nutit do něčeho, co nechtějí dělat, naopak chcem z nich vytáhnout to nejlepší, takže třeba Honza Stach tam bude mít front headlock, protože je v tím fakt dobrý a děláme tam to video právě třeba tak, že on to tam udělá instruktážku a pak tam šoupneme, já nevím jak dlouhou část, asi hodinovou, kde on ukazuje na zápasech, kde on to opravdu použil, ten systém tak, jak ho popisuje, což je úplně geniální, protože ty lidi se s tím můžou parádně stotožnit a okoukat a vidí, že to funguje. No a myšlenka je jako samozřejmě taková i těm trenérům dát vydělat ve chvíli, kdy teďka nemají žádný příjem. Drtivá většina těch lidí, možná nějaký profíci, jo, že trénují profíky, tak něco z toho mají. Ale není to moc, je to problém, hodně často to znáš, platíš furt nájem, nechodí ti žádný peníze, můžeš žádat jako o podporu. A nám už přišlo i blbý jako žádat o podporu, jo? Tak jsme přemýšleli, jak teda ten online jako využít. A vlastně nám se napadlo tohle, že to bude zase stejná myšlenka. My si tím vytvoříme nějakým způsobem základ pro to, že když se tohle stane, jakože, co si vám povídat, ale šestá vlna v září, jako já s tím trošku počítám, si vytvoříme nějaký základ pro to, abychom jako fungovali i jako online, ale ve formátu, který dává smysl. A ne to, že já tady udělám trénink, jako dám tam Tabotu, timer a dělejte po mně tohle. Já neříkám, že to špatně, já jsem rád, že ty lidi něco dělají, ale aby to bylo smysluplný, protože počítáme s tím, že tohle není standardní stav. Já se odmítám smířit s tím, že takhle budeme jako fungovat, jo, i kdybychom měli jít do ulic jako za nějakou dobu. Takže jsme si říkali, že to uděláme tak, aby to dávalo smysl. Jak jsem říkal, těch pár lidí, co už tam máme, tak ty lidi se budou moct koupit jejich instruktážní video. Budou to videa od konkrétních technik, právě jak jsem říkal, třeba front headlock, nebo když ho tam bude mít třeba kompletní systém pro začátečníky BJJ, který prakticky učíme v těch našich kurzech. Jo? Takže ty lidi třeba se budou moct podívat zpětně, kouknout si na to video. Hele, aha, tohle jsme dělali, já jsem tam nebyl, tak si to tady koupím, kouknu se na to, super, super, super. Systematicky, že hrozně. Vem si, kolik lidí jako. Hele, trenérů, který by jako zápasníků dobrých je hodně, ale jako špičkových trenérů za stolik není. Jo? Jakoby tam, aby se to potkalo, to je strašně těžký. A většina špičkových trenérů, který znám, tak jsou velice jakoby systematický. Jo? To znamená, jako velice dobře vědí vlastně, co chtějí a jak toho dosáhnout. A jako ve chvíli, kdy můžeš si projet jakoby myšlení někoho, nebo kurz někoho, kdo prostě jakoby tímhle tím způsobem myslí, tak i když vlastně jakoby ty věci znáš, tak to, že ti najednou někdo poskytne jakoby najednou nějaký systém, jo, nebo tak to je jako strašně důležité. Zda na her, že jo, teď je úplně totální revoluce v tom, jak se přemýšlí od jiu-jitsu, jo. Ale třeba je tam vidět, nebo já jsem už to viděl dost hodně, je tam vidět, jak on jako nezápasil nikdy jako reálně, tak je vidět, že ty kluci, kteří to mají vodně, jako Gordon a Geritono, tak to umějí mnohem víc jako, jak to říct, skondenzovat do jako efektivnějšího systému, protože on to popisuje fakt jako hodně zširoka, že takhle to funguje, tak tohle jsou všechny ty principy, tohle je ta filozofie, ale zápasník potřebuje, já nevím, 50%, 30%, teď budu polemizovat úplně. A to si myslím, že přesně jak říká Honza, že i pro kluka, vím si, že jsi z Horní Dolní a máte tam nějaký klub, nebo se chodíte prát jenom tak, protože vás to baví pět kluků a vlastně nemáte z čeho. Ty jo, hele, Richard Andrš, top coach na BJJ, Honza Homolka, top coach na K1 MMA. Takže když si vezmeš Dana Hera, tak prostě musíš kouknout 6 hodin, aby si z toho vybral dvě věci, které vlastně budeš dělat. Tady to bude koncentrovanější a zrovna ty lidi, kteří si zmínil, Ríša, Honza Stach, na obou jsem byl na seminářích a jsou výborný prostě. Přesně to je jako špička. Takže to klidně berte i tak, že všichni posloucháte Honzu, tady Homoláka a chtěli byste to s náma natočit, chtěli byste předat svoje know-how, myslíte si, že to máte dobrý, určitě mě kontaktujte a můžeme to tam dát, protože opravdu věřím, že se to najde publikum a že to je ruka ruku, že my celý to jako poroste jenom tím, že když na to budou ty lidi koukat, když to budou chtít používat. A já sám vím, co mi to dalo teďka za tu korunu, jak nemůžeme trénovat jako sparingy, prostě málo strašně, tak já jsem viděl strašně moc toho. A neříkám, že to všechno budu používat, ale utřídil jsem si to, spoustu detailů mám a strašně se těším, jako na to, až to využiju a budu to moc vyzkoušet, jak z hlediska kouče na svých lidech, na svých skupině, tak z hlediska zápasníka, když teda nemůžu aktivního, ale jak se popadu s těma sportovce, těma, no, jasně, jo. Takže to je náš teďka jako velký projekt, web už funguje, teďka tam budeme ladit ještě nějakým způsobem ten obsah, na kterém dělá Mikuláš, právě Bílejk od nás,
tak ten to všechno stříhá a je to strašný práce, takže doufám, že to stihne, ale měli bychom cca do 14 dnů by to mělo jako být funkční. A super. Choctopus.tv teda. Choctopus.tv. Okay. Samozřejmě všude budou odkazy, dostanete se tam až z gymu nebo... Všude to uvidíte. Všude to uvidíte. Jasně. Doufám, že jo. Jsem z toho jako nadšený, že mi to fakt hodně jsem se do toho projektu jako zapálil a doufám, že tam ještě natáhnu jako dobrý kouče, už já to nechci zakřiknout, že mám tam jako domluvených pár lidí, který si myslím, že budou zajímat to publikum a říkám spolu, doufám, že se taky třeba domluví, kdyby si chtěl něco vymyslet, tak okay. Tak jako budem rádi, jo, nebo kdybyste dali dohromady něco s Alanem třeba, nebo tak, tak si myslím, že to publikum tam bude. Yes. Ať už, já si myslím, že to je efektivní pro ty trenéry i v tom, že kolikrát oni mají obrovské vědomosti a to, že to jako budou muset systematizovat, jim strašně jako pomůže, že oddělí, jak jsem říkal, level od plena. No, whatever, ale. Si to utříbej a najednou budou vědět, ok, hele, tohle mi dává smysl. Jo, já jsem jeden čas pořádal kempy tréninkový a tam právě to vždycky jako omezený čas, nějakou skupinu lidí a prostě by to mělo hlavu a patu a celý to jako souviselo. Mm-hmm. Ale pak to jako krásně uzraje, přesně, že nad tím chviličku sedíš, tak si řekneš, tohle proč, tohle mi souvisí, takže radši takhle, jo, určitě, přesně, no. Přesně tak, no. Vím si jenom, jak se člověk strašně zlepší, když začne učit, že? Prostě, to je tolik blbých otázek, si sám nikdy nemůžeš jako klást, že jo? Je to tak, ale to je vlastně hrozný bonus pro toho trenéra, protože... Jo, nebo třeba když lapuješ, jo, nebo jako všechny tyhle ty věci, jo, že vlastně jako to je hrozná přidaná hodnota, no, k tomu tréninku samotnému. No, takže uvidíme, jak tenhle ten projekt, no. Plus další věc teda, co jsme udělali, je ten seznam, o kterém jsem se tady už předtím vlastně, že bavil. Jo, to nějak na kous. Což vlastně, že jo, taky s tím přišel Martin. Martin většinou teď s těma věcma jako přijde, jo, a řekne mi, to bude super. Prostě. Takže Martin je hlava a ty jsi to kladivo, který to dělá. Já to si nemyslím, ale prostě fakt, jakoby Martin má nadšení jako drive prostě jako a přijde a řekne, hele, na seznamu prostě rozbory se v obranných situacích, to bude prostě skvělý, to bude skvěle fungovat. Já říkám, hele, já to dělám víceméně od začátku. Myslím si, že to je strašně důležité, že to je stejný, jako když prostě děláš rozbor zápasu před fotbalovým zápasem, nebo že to je něco, co by se mělo dělat. A v té sebeobraně je to taky strašně důležité, protože tam je strašně věcí, na které se můžeš podívat, které dopadly strašně špatně, ale nemůžeš to nikdy nasimulovat. Jo? Tam máš 40krát nožem do krku prostě. A ten člověk najednou vidí, ale ty vole, jo, on mi to tady říkal 20krát na tom tréninku a najednou to vidí. No a já jsem si říkal, ale tak. Když se na to podívá pár tisíc lidí, jakoby, tak to bude super. No, takže jsme tam vlastně první díl se udělal, ten měl nějakých 14 tisíc lidí, se na to podíval, jsem říkal, to je neuvěřitelný, jako hrozně moc. Pak byl, že druhý díl, ten měl nějakých třeba 80 nebo něco takového. Pak třetí, pak tam najednou bylo nějak třeba 200, jsem si říkal, to je nesmysl, to je prostě úplně neuvěřitelný. To je nějak robot už tady. Ale, no a vlastně dneska, teď jsem se díval, že vlastně je to od loňského června, a že tam teďko ne 7 milionů zhlídnutí vlastně jako dohromady všech těch videí, že vlastně nejsledovanější ten díl má 700 tisíc zhlídnutí dneska. A je to vlastně jako taky obrovská platforma jako i pro to, jak oslovovat vlastně jakoby další lidi. A jako strašná zkušenost pro mě, jo, protože za prvý, jak se vyrovnat s tím neuvěřitelným hejtem pod těma videama. Neuvěřitelný. Jo, kde vlastně jakoby... MMA diskuze jsou hadrovo proti tomu. Jo, kde vlastně jsou lidi, kteří se ti tam vyjadřují k něčemu. O čem evidentně jako úplně třeba neví, jo, nemají tu zkušenost, jakoby, ale prostě on by prostě vzal lopatu a by tam toho člověka umlátil a prostě tak by se to udělalo a bylo by to hotový. Ale na druhou stranu obrovská vlna jakoby hrozně milých jako mailů od konkrétních lidí. Jo, jak vlastně... Ale teď to, co říkáš, ty veřejný jsou ty hejty a no, ty, kteří přijdou mailem jenom přesně, tobě, tak jsou ty pozitivní. No, no. Jo. Což je potřeba si uvědomovat. Jo, jak vlastně ten prostor, kde je ta, nebo kde mají ty lidi pocity anonymity, je jako strašná stoka. Ale potom mě píše jako tolik lidí, jo. A jakože hrozně hezký mail, jo. A jako většinou to teda nejsou jako 18-letý holky, který by mi psali jako... Jak jsem úžasný, jak to dělám hezky. Většinou to jsou třeba jako šedesátníci. Přesně, důchodci mi jaký volí důchodci. A strašně mi píšou prostě, že oni trénovali, co všechno trénovali, jak teďko na to koukají. Hodně často mi píšou lidi od policie třeba, že se jim to líbí a že prostě, protože já se tam jako často snažím vysvětlovat, že jako
ten policajt je jako člověk úplně stejný jako jste vy, že jo, v té situaci. A že prostě jako předpokládat, že dokud se jako člověk chová slušně, tak jako, že to většinou je všechno v pohodě. Jo. Že většina těch problémů jako vychází z toho, že ten člověk prostě se chová jako totální hovado. A potom se to nějakým způsobem vyskalo. A takovýhle věci. No a je to jako zajímavá platforma a hlavně ten Seznam, to je strašně zajímavý projekt, že jo? Vlastně na světě jsou jenom 4 jakoby národní vyhledávače, který konkurují Google. Jo? Ok, to jsme tušil. Což je vlastně... V rámci republiky. Jako v rámci no, země. Je to Česká republika, Seznam, je to Rusko, je to Čína a je to Amerika. Jo? Hustý. No. A on teda Seznam jakoby postupně ztrácí teda, ale furt jsme jeden z těch 4, který jako konkurují Google. No a ta platforma je jako úžasná tam, takže jakoby díky tomu my jsme se dostali, že jo, jakoby mezi jako strašně lidí tímhletím. Aby je to dobrý, my jsme teda ještě na tom trošku to ladíme. Jednak teda ta část té sebeobrany, co jsme natočili pro ten náš Choctopus TV portál, tak tu dáváme na ten Seznam jako zdarma, takže ty lidi si to minimálně můžou koukat s tím, že tam je nějaká reklama v tom. Ale ještě tam máme jeden pořad, který teda teďka trošku spí, ale chtěli bychom ho určitě taky ještě rozjet, kdy na základě těch rozborů, co udělá Honza, my vlastně ukážeme to řešení, jak by mohlo vypadat tak, aby se předešlo v určitých fázích a v určitých fázích tomu konfliktu, nebo jak by se daleko vyřešit, řekněme, technicky. A tak teď máme tam vlastně takhle 3 pořady. Ale taky to bylo vtipný, že jo? Já jsem se k tomu dostal, takže jsem zavolal jedný kamarádce, kterou jsem měl strašně dlouho, že jo? Takže jakový to klasika, voláš, že protože něco potřebuješ. Jo? A ona mi právě dohodila nějaký kontakt v Seznamu, jsme se tam byli potkat a já jsem neviděl, že mají takovouhle platformu, že oni vlastně nemají, to není jako YouTube, že každý, kdo má kameru, může udělat video, ale oni ti vlastně nějakým způsobem se s tebou dohodnou, co teda to bude za obsah a jestli to má smysl. No a tak se jim líbilo vlastně to, co pro ně točíme. Ale já jsem ani neviděl, že tohle jako existuje. Já jsem tam šel spíš, jsem chtěl se s nimi dohodnout na Grappling Challenge, jestli by nemohli ho třeba přinášet právě někde. Nebo nám i pomoct s tou produkcí, protože ta produkce je na tom prakticky to nejdražší. Mít tam ten štáb, natočit to, že kameramany, střihače, někoho, kdo udělá tu grafiku, tak to je, to všechno jako vypadá, že to je hned, ale to je šílený práce vždycky, jo. Takže já jsem chtěl jako pomoct tohle se trošičku outsourcovat, abychom to nemuseli dělat sami. Ale ve finále z toho vykrystalizovalo úplně celý. Ale tady je fakt, že do těch rozborů Honzu jsem tlačil tak 2 roky. Říkám, Honzo, Gracie Breakdown. To, oni mají milion zlídnutí, je to dobrý, udělej to. Jo, jo, já už mám koupenou kameru, to mi říkal asi rok. Jo. Já teďka potřebuji pozadí a mikrofon a to. Jo. Prostě ze mě se stal, že youtuber, že já jsem vůbec netušil, jako, co s tím dělat, že jo. Takže než jsem se naučil vůbec oříznout pozadí za sebou a natočit to, že jo, v nějakém programu, jako já jsem se tak vystekal jako na tom, jo. Ale tak dneska už to docela jde. No, je to. A má to, myslím si, že to má i smysl, že přesně jak říkáš, ty hejty tam jako ty tam jsou, je to jako nesmysl, co ty lidi. Je to fakt neuvěřitelný, jo. Ale já to teda už nečtu, už to jako neprohlížím, ale je to strašně důležitý v tom, že ty lidi mají v povědomí to, že se někdo nad tím takhle přemýšlí, že pokud z toho mají strach, tak můžou se najít školu, nemusí mi to být my, ale můžou si najít lidi, kteří je to naučí nějak, jo. Že si vezmou nějakou jako pomoc, no, odbornou. Z toho mám taky radost, že to jsou taky ty maličkosti, že máš pocit, že tam děláš tu setinu procenta toho rozdílu, že to se to jako někam posouvá, že to není jako, že přijdeš do gymu, otučíš si hodinu a jdeš domů a zkásneš lidi, ale že a ty lidi to podle mě cítí jako z nás, že to neděláme jenom za účelem nějakého zisku, ale že se prostě to snažíme tady jako rozvíjet. No. Já myslím, že dobře, že to nemůžeš dělat dobře nikdy, pokud by si fakt jako neměl rád. Že? Si vezmeš, jak je na tom v Americe, jak mají EBI, ještě když to bylo EBI, nebo respektive ještě, když se to pořádalo, na to koukali jako 100 tisíce milion lidí, jako to je pro nás nepředstavitelné. Tady na challenge jsme měli jako stovky platících to pay-per-view, což je obrovská škála, jasně, jsme mnohem menší trh. A když se čtu Československo, ale myslím si, že se to jako zlepšuje, že někdo tu práci udělat musí. Ono se to nestane populárním, protože je to dobrý, ono se to stane populárním, protože to někdo tlačil. Ať už to byl Petr Kareš, který to třeba z mého pohledu měl hodně jako biznis, tak jako Ondra Novotný, který to taky má jako biznis, ale zároveň tím, že je už 10-15 let, jo, že
jasně, musí tam být nějaká váha, někdo to má takhle, někdo to má takhle, ale nemyslím si, že se to udělá samo, jako nemůže se to udělat samo. Nemůžeme čekat to, že když lidi koukají v Americe na UFC, tak tady budou koukat na Heroes Gate. Prostě ne, Heroes Gate se musí snažit o to, aby lidi koukali na Heroes Gate, že tam není žádný samospád, který musí být jeden, dva, tři drivery, který to budou tlačit a který ty sporty budou chtít posouvat, protože je chtějí posouvat. Já furt si myslím, že ten grappling má jako ještě ty nejlepší dny před sebou, jako to ještě nás tady jako doběhne, jak máme ten sklo za těma státama, tak to tady ještě 100%, jo, velký. A my se i snažíme ten grappling, jako jednak ten challenge, to je jako velký gala, a velký fozovka, je to malý gala, ale je to gala, tak ještě vlastně Richard organizuje. To jsme mysleli jako, že jo, před koronou. Před koronou. Úžasný prostě další plán, jak budeme prostě teďkon dělat a doufám, že se to zrealizuje. A tak on jeden proběh, jo? Jeden proběh vlastně v září, my jsme to pracovně zatím nazvali Grappling Challenge Open, s tím, že se tam může přihlásit kdokoliv, je to jako standardní turnaj. A pro nás jako pro promotéra, ještě to zní hrozně nadneseně, ale pro nás je to i dobrý, že my pak budeme vidět, kdo tam zápasí a můžeme ty lidi rovnou říct, hele, super výkon, pojď tady, budeme mít pyramidu. A já teda s tím challenge mám jako jeden velký plán, který já bych chtěl udělat ligu. Jo, protože mi přijde, ale ne ligu, jak tady byli, protože mi přijde, že to, co udrží tu pozornost u toho sportu, je právě ten příběh. Jo. A buď to je teda příběh jednotlivce, ale podívej se, jako, když se podíváme jako na sporty obecně, tak kolikrát je to Sparta, nebo Slavie, nebo já nevím, Boston Bruins, jo, a ty lidi sledují nějaký tým, ať už protože je z jejich jako oblasti, nebo že tam jsou ještě nějaké osobnosti v tom týmu, ale vlastně mě napadlo, že my bychom tohle mohli úplně použít a zkusit těm lidem ukázat, že bojový sporty, což možná hodně lidem nedochází, nejsou o tom jednotlivci, jo, ty jako sám, pokud nejseš Dominic Cruz, jako, který sám v pytli, jako na pytli doma nacvičil to a byl UFC champion, což to je prostě jeden člověk z miliardy, to je jako tak. Sorry. Tak pokud nejsi Dominic Cruz, tak potřeš ten tým, potřeš mít dobrou pohodu, dobrou partu lidí, kteří tě budou posouvat, sekat tě, když budeš moc nahoře a podpírat tě, když budeš moc dole. A tak jsem si říkal, že bychom to mohli ukázat prostě na týmových soutěži, že bychom měli 4-5 klubů, Československo, a ty turnaje udělali tak, že budou 4 do roka a na každém tom turnaji ty budou v rámci jednoho týmu budeš mít 4-5 váhovek, to ještě podle počtu jako zápasů, a ty vždycky půjdeš na tom jednom turnaji, pokud já budu v 77, tak půjdu ze 77 z SKSK, půjdu z Junglu a půjdu od Honzy Stacha ze Svegu. A takhle se tam pobijem. No a ta moje myšlenka je taková, že já budu vědět, že půjdu s tebou příště. Jo, jasně, můžeš se zranit, dosadíme jako jinýho, jasně. To je v pohodě, ale vím, že teď jsi mi dal hroznou bídu a vím, že už s tebou nemůžu wrestlit. Takže příště si rovnou sednu a bude tam jako ten faktor toho, že já můžu dělat nějakou strategii a lidi si můžou říkat, hele, tyjo, prostě Martin s Homolákem, to byla štípaná, na to se chci podívat znova. Jo? A tohle bych tam chtěl trošku jako dát. Mhm. Samozřejmě rozpočet toho jednoho challenge je půl míče, jo? Takže ono. Když to tak vezmeš, tak já potřebuji se na 2 miliony na sezonu a když si to koupí 300 lidí za 200, tak to nedá. To úplně nevychází. Nevychází. Já nejsem úplně dobrý, ale tady ty čísla nevychází. Že pokud poslouchá nějaký nadšenec do bojových sportů, který by měl, který by nám mohl pomoct, tak bych byl, tak určitě to bylo super, jo. Ale pořád nějaký partnery máme, za tím hrozně děkuju, že nás podporujou. Ale zkusíme to ještě udělat tak, že vyděláme těma pay-per-viewčkama a doufejme, že vyděláme těma lístkama, že si lidi na to půjdou jako podívat. Jo. Že měli bychom být, momentálně ještě máme na květen, jo, ale květen je hrozně blízko, na to, že se ještě nemůže trénovat. Takže já bych chtěl získat nějaký červnový termín v divadle Komedie v Praze, tam se vyjde myslím 350 lidí a už se tam ty peníze dají nějakým způsobem do toho dotlačit jenom na tom vstupném kombinaci s tím pay-per-view a už by to třeba mohlo být jako na nule nebo v nějakém lehkém západu, což je OK, protože říkám, tohle je platforma pro zápasníky, pro rozvoj toho sportu a jasně bylo by fajn, kdyby to vydělalo a pokrdal jsem je tady půl roku v tělocvičen nájmu, kde se nic netrénuje. Ale to je jako nice to have, nejde úplně must have. Takže to, takže takhle. No. Mě ještě zajímá okolo oblečení Choctopus, kdo vám řeší designy?
Nebo jak to vymýšlíte? No hele, tak první designy jsme spolu kreslili v Davicích na Ubrousek. Jo, ještě, no počkej, ještě předtím byla Bára, že jo? Bára nám nakreslila jako má vodovkama a krásný, jenže ona vlastně, my jsme ztroskotali na tom, že ona nepracovala s počítačem, že ona to krásně nakreslila, ale teď jsme vlastně narazili na to, jak to jako překreslit, takže to by to bylo hrozně náročný, tak jsme pak začali s Davidem Rudolfem. Takže jsme vlastně, takže David Rudolf, Karlovarák a DJ. Který je prostě schopný jako karlovarská osobnost neuvěřitelně jako tvůrčích věcí udělat. No a od té doby už jsme spolupracovali jako s výsledma, no. A můžeme zmínit klidně, Mirek Schulz, brown belt, jiu-jitsu pod Richardem, taky z našeho gymu, tak ten nám kresl taky jednu dobu, teď už moc ne. A v poslední době, třeba tu poslední kolekci má na svědomí Lukáš Lansko, který jak je nadšenec jiu-jitsu, vlastně ze Slovenska, po který bydlel chvíli, jak se odstěhoval, jinak trénoval hlavně v džunglu, tak ten nám teďka dělá spoustu věcí, hlavně tu poslední kolekci teda. Pak takový jako, ještě jsou tam vždycky jako někdo něco, Tomáš Kopecký, který dělá jako ten se tím opravdu designem jako živý animace, a dělá animace, jako hry, prostě nám dělal vlastně spoustu věcí. A ještě mě napadá Adam Lešikar, tak ten má takový ty vtipný tričko, jak jsme teďka udělali, jako artichoke a berimbolo, nevím, jestli jsi to viděl, to jsou taky jako vtipnější, jak ty mě hrozně baví. Jako dlouhodobě hrozně baví ten Ražkár s tou Godzillou a s tím... Tak to je David. To je David, to prostě... A my jsme ještě řešili, hele, za to nás někdo zažiluje, to je to. Tak hele, vole, když se všimneš, když se na to koukáš na webu, tak je to vyretušovaný, že o tom jako, je to myslím nějakých těch instagramových fotkách, ale na web to Honza vyretušoval, aby nás někdo jako nepopotahoval, protože to by bylo likvidační pro nás, no, nějaká pokuta od LucasArts. Ale bavili jsme se o tom právě i s Davidem, on říká, hele, ale to je jako pop art odkaz, jo, to není, my se nesnažíme, my tam nemáme Star Wars kupsy, no, jo, že my se na tom nesnažíme rýžovat, ale tím, že je tam ta Godzilla z těch 30. let a jo, že to je tak poskládaný, tam hoří, nevím, jestli tam hoří Praha, nebo já už nevím, co tam hoří země stojí. Tam většinou tam je jako v těch designech je často spousty věcí, jo, jako schované, no, právě. Který vlastně jakoby nikdo vůbec ty lidi jako neví, jo. Tak my jsme mohli prozradit něco, třeba na těch starých hlavně, tak tam, když se podíváš na ten Choctopus, tak tam je vzadu je žralok a potapěč a to je fotka z Jamesa Bonda s Seanem Connerym, když tam zápasí s tím. Kde tam je? Bruce Lee tam je. Je tam Bruce Lee, Bruce Lee, protože je tam ve skafandru takhle jako schovaný. Je tam vlastně hlava. Jo, takhle. Protože jako je tam jako kvota, že jo, tam je nevím, jak jsme to parafrázovali, už se to nepamatuju. Že máš, jo, be water my friend a jo, my jsme to parafrázovali na sometimes being water is just not enough. Yes. A právě pod tím je, že jo, ten Bruce Lee schovaný. Tady je vlastně v té hlavě, v tom jako batiskafu prostě to. No, takže... no a to jako David na tohle má hrozně jako... A to nás jako hrozně baví, jo. Jo, to je pecka, tyhle ty maličkosti jakoby, ale to je fakt hezký. No, takže ta nová kolekce, ta je jako ve stylu, jako jsou to kombinovat jak 70, 80, 90 jako retro, s tím, že jsou tam ty inspirace v těch designech, jako šahají do jako Kalifornie, tam jako do dob, vlastně úplně první impuls týhle kolekci dal Jonáš Petřík, kdy on za náma přišel, my se spolu jako bavíme hodně a nějakým způsobem se podporujeme navzájem a on přišel a říká, hele, já bych chtěl Rashguard, kde bude, jak má Arnold napsáno v Pumping Iron, jak vyhraje, že, toho mistra Olympia po XT a má tam Arnold is numero uno, jo, a teď tam kouří toho jointa, že, teď tam jako je opřenej a on říká, já bych chtěl něco jako takovýhle, tak jsem to začal dávat dohromady a když jsme to dělali s Lukášem Lanským, s tím designérem, tak on je vždycky výborně připravený a dá mi jako 40 návrhů, jak se mu to líbí, já si z toho vyberu a pak to rozpracováváme dál. A on prostě přišel takhle jako z X Rashgarda a říká, tak už jako máme nápad na další kolekci, to vlastně vůbec nemusíme řešit, to je úplně boží všechno. No a tak bere ty nápady a tohle jedno tričko je třeba, nevím, z Kalifornie, z nějaký právě jako pumpící jako tělocvičný, druhý tričko je inspirovaný zase nějakou rainforest jako aktivitou a takhle, jo. Je to máte super, tyhle ty příběhy k tomu někde napsaný, nebo ne? Ale asi ne. Není to škoda? Ale jako asi jo, ale je to strašně jako těžké. My jsme kolikrát si říkali jako marketingu, jak to jako točit víc kolem jako nás, ale nějak... Scramble určitě znáte, vlastně máte nějaký zvlášť úplně, kdysi dávno, když jsme sledoval úplně, když začínali, tak právě měli takovýhle jiný příběhy pod tím oblečením. Jo, a já jsem to hrozně chtěl koupit jenom kvůli tomu příběhu prostě, ale bylo to tak strašně drahý prostě ještě ze celém a ze všim, že jsem měl asi jedny hlasťáky od nich, ale prostě bylo to jako fakt bavilo na tom. Ale to je dobrý, no, to bychom tam klidně někam
někam mohli šoupnout, no, jak to vzniklo. Jo, je to strašně těžký se jako marketovat teďka v té jako změti, je to jako hrozně moc. A ten náš, ten jako my míříme hlavně na grapplery, ani ne tolik jako na MMA, ale přestože je to použitelný úplně stejně. A přesně jak se o tom bavíme, ten, jako máš sporty, bojový sporty a grappling. My se tady snažíme prodat 10 triček jako týdně, jako aby jsme vydělali na provoz. A je to taky náročný, ale ještě držíme nějak. No a hlavně jakoby teď ten covid jako nás jako fakt zastavil s tím, protože ono je logický, že když lidi netrénují, že jo, tak jako úplně jako nenakupují, že jo, jako nový věci. Ale tak to nás posunulo, že jsme udělali pár těch triček jako vtipných, jsme si říkali, hele, tak jako nebudou si lidi kupovat rushguardy, tak třeba si koupit trička. Na the case. ale fakt věříme tomu, že se to trošku hybne, až se začnou trénovat. Začíná být hezky, mám to všechno veselější. No, já si myslím. Já si pamatuju, že my jsme vlastně měli, my máme za normálních okolností jako schůzku, jako vedení vlastně těch 4 lidí vždycky jednou za týden. No a vlastně ta poslední naše schůzka byla jako hrozně pozitivní, my jsme tam počítali, že jak to všechno funguje, jak je to prostě jako super. A začínali jsme se tam bavit o tom, že nějaká ta jako korona, jo, tahle. No a pak prostě to všechno přišlo. No. Jo, že to bylo fakt jako, že jsme si řekli, jo hele, tak teď to funguje tak, jak jsme chtěli. Mm-hmm. A švih. Mm. Jo, no. A je to jako, je to zajímavá zkušenost, no, jako. Jo, ale, když ale to řeknu eufemisticky. Ale zase přesně, jako dva typy lidí, že jo, budeš sedět na zadku, budeš plakat, budeš se snažit došáhnout nějaký dotace, a nebo budeš přemýšlet a snažit, budeš se to snažit jako udržet, vymyslet, no, tak třeba se ty projekty jako co si ten seznam začal, že, tak to je rok, jo, tak to je přesně v té chvíli, kdy my jsme to jako rozjeli, teďka ten portál s těma videama, jak jsme o něm mluvil, tak to jsou věci, které, já nevím, jestli bych na ně našel čas. Jo. Tak já jsem potkal začal taky díky tomu, že jsem měl víc času, protože jsem nemohl nic jiného, takže jasně, jo, nejsme úplně zevlové, takže to nějak jako zužitkujeme, ale. A to je, myslím si, je hrozně důležitý, jo, protože je fakt spousta lidí, který ten morál nemají, anebo to třeba pro ně nebylo úplně primární a úplně jako je to zabije. A mám třeba kamarády, kteří říkají, ale pro mě se toho tolik jako nezměnilo. Jasně, nemůžu do kina, nemůžu na pivo, ale jinak práci mám, jako funguji, stejně jako, jo, jestli nemůžu jít na fotbal, ale jako ten kort toho mýho živobytí je, jako je stejný, víceméně. Pro nás to je jako, rozumíš, no. To máš stejně. Zvrnu nohama, no. No, úplně jako úplně zvrnu nohama, úplně totálno. A tak mě se narodilo jako vlastně v srpnu druhý dítě, druhá holčička, takže já jsem to taky vzal, takže teď můžu aspoň věnovat jako víc času jim, můžu dělat tyhle ty projekty, které souvisejí s tím, co mám rád, ale nedělají se v tělocvičení, netrénuje se, to se jako daří. A problém je, že to je investice, no, což jako tohle není doba, kdy zrovna ty investice jako, i když myslím jako časovou, jako finančně to se taky stálo jako nesmysl, takže doufáme, že to jako povede, jo. Ale je to takový, je to těžký, teď musíš mít fakt jako hodně dobrý morál a říct si, hele, teď se to fakt nepasede, teď to jako dáme, protože jsme na tom makali a bude to dobrý a vláda se umoudří a pustí to a bude moc fungovat, no. A když ne, tak prostě budeme řešit dál, no. Co neděláš? Jak to vlastně máte vy v SKS-ku? Jako no, funguje to nějak? No, jsme zavřený. Jste zavřený úplně, no, profíky tam nemáte nějak? Ne, profíky nemám žádný, takže mám kluky, kteří jsou jakoby na hranici profíků, ale nejsou nikde pod smlouvou, takže to nespadají. Takže to nespadají, jasně. Takže nic, no. My jsme vlastně teďko v lednu slavili 18 let těhozvičnej, což jako, nebo slavili, respektive neslavili. Neslavili, jasně. Oslavíte. Tak no, poslali jsme si paňáka potom po WhatsAppu, ale. Takže jako je to taky už z té práce hrozně moc, poslední řeknu 2-3 roky to vlastně běželo jako konečně hezky. A teď bum, tak doufám, že se vrátíme. No. Já si myslím, že ty sporty na tom bylo dobře, že se nám ty lidi vrátí. Já si furt taky myslím, že jako to jsou, že ty naši jakoby klienti nebo lidi, kteří chodí trénovat, jsou ty, kteří to fakt jako chtějí, že ty to úplně neodradí, co se stalo nebo nestalo, prostě budou to potřebovat dál. No. A myslím si, že i teďka jako spousta lidí si uvědomilo, že třeba nic nedělali a mohli a teď si třeba uvědomí, že hele, ty, já jsem teďka jako nemohl vlastně a teď třeba by to bylo fajn teda to začít. Jo. Říkal kamarád, dělal trenéra ve fitku a když to vlastně nějak v létě otevřeli na chviličku, nebo ne, to bylo přesně Vánocem, jak to vlastně na týden byla nějaká ta možnost jako chviličku. Jo, 14 dní. Říká, ale on tam chodí běžně třeba 80 lidí za den. A tam jich šlo 200, prostě protože mohli, najednou prostě. Takový leden, vždycky předsevzetí, jako. Yes, jo. Já tomu pevně věřím a zase ve finále, když se tak vezmeš, tak je taková očista, jo, ty fitka, a teď já neříkám, že nechci nikoho jako říkat, že to dělá blbě, jo, ale pokud to někoho jako rozbilo, tak
je to pro nějaký feedback a buď se ty lidi sesypou a nevidějí to, nebo to přežijou, jako to přežijeme, my to prostě přežijeme, jo. OK, tak třeba když bude nejhůř, tak nebudu mít tři tělo, což nebude mít jedno. Fajn, ale nějak to jako přežijeme a budem tady jako dál, no, si myslím, že to je jako důležitý, a pak se to prostě holce to pročistí nějakým způsobem, to prostředí vydrží ty, co vydrží chtějí, a k těm potom budou chodit ty lidi, co trénovat chtějí, no. Takže doufujeme, že to vydržíme. Yes. Super, tak asi dobrý. Asi dobrý, já myslím, že super, kolik máme čas. Máme 2 hodinky natočený. To je asi dobrý. Choctopus.tv, choctopus.cz, ale máme i CZ, a Choctopus TV teda nově. A ještě my jsme ti začali konkurovat strašně s Mikulášem, nevím, jestli si koupil. Velicem, musím jít poslední díl. Jo. No, jasně. Tak my jsme začali, ale my to máme založený na punku totálně, takže to je něco jiného, jak tady máš profi vybavení a zveš si zajímavý hosty. My to tam punkujeme strašlivě, no. Takže tohle to ještě můžete sledovat, kdyby vás zajímal jako podcast o BJJ. Jak se jmenuje? Jmenuje se to BJJ Geek Out. Geek Out. A je to vlastně na Mikulášovém kanále YouTube, takže Mikuláš Bílek, a vygooglit, vyyoutubit a tam to někde bude. Já jsem takový nezištnej tam. Já tam jenom kecám a on to produkuje, dá to na svý kanál, takže já se to odkecám. Dobrož, děkuji moc, kusí. Ale díky, bylo to super. Díky.